Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je, nebudu ho představovat moc dlouho, Tomio Okamura. Tomio, vítej a jsem rád, že jsi opět po nějakém čase u nás ve studiu Beta. Tak děkuji za pozvání a hezký večer tobě i posluchačům Svobodného rádia. V první řadě bych ti chtěl poděkovat, že jsi si udělal čas a přijel si mezi příznivce Svobodného rádia do Kamenných Žehrovic. Já si myslím, že to bylo povedené setkání a chtěl bych poděkovat nejenom tobě, ale i všem, co tam přijeli, protože museli projevit osobní statečnost, co si budeme povídat. Takže bylo to moc příjemné. Jak se ti tam líbilo? Ne, tak to bylo úplně perfektní a já jsem rád, že jsem tam byl. A já si myslím, že i jako vůbec jako skvělý, že takový akce Svobodné rádio organizuje, takže se těším zase na příště a určitě se ještě zvu taky všechny posluchače na příští setkání, které určitě budete zase za rok organizovat. No a bylo to velmi příjemné, tak jako byli tam přesně ti hosti, kteří a i ti moderátoři, kteří mají vlastně i na starosti jednotlivé pořady Svobodného rádia, takže vlastně posluchači se mohli s nimi osobně potkat, osobně si popovídat, proběhla diskuze na aktuální problémy, takže já to hodnotím velmi kladně. Já jsem potom musel odjet, protože jsem měl se setkání s občany v České Lípě, takže samozřejmě jsem nelenil a samozřejmě se snažím být aktivní. Takže jako super setkání a určitě všem doporučuji. Já jsem si někde doslechl, že vy teďka budete dělat taky nějaký meeting v Praze. No tak, to by mě zajímalo i naše posluchače. No tak meetingy děláme v nejbližším týdnu v podstatě dva, protože jak jsem říkal, tak my jsme aktivní, my nesedíme někde. Každou chvíli, nějak to má být v Ústí taky přijde. No my prostě nesedíme někde, jako neschováváme se. A takže zítra od 15.30 pořádáme demonstraci proti Fialově vládě. Je to zítra, už ve středu, 15.30 v Ústí nad Labem, přímo v centru na Mírovém náměstí. Takže samozřejmě zúčastním já osobně. Takže těším se na vás. Bude tam Radim Fiala, místopředseda SPD, Ivan David, Jaroslav Foldyna, Zdeněk Kettner. Dále tam budou odborníci, Ivan Noveský, odborník na energetiku, aby poinformoval o aktuální situaci, protože víme, že jsou pořád předražené energie. Zdeněk Andejsek, protože víme, jak jsou drahý potraviny, tak řekne aktuality, co a jak, jaká je situace. Takže to vás určitě zítra zvu. No a samozřejmě následně i další týden jsme v SPD, jsme aktivní jako vždy. A teda nechci se chválit, ale samozřejmě děláme akce neustále. Občané, myslím, že i lidé jsou posluchači Svobodného rádia ví, že jenom za květen červen jsme už zorganizovali doslova desítky besed s občany po celé České republice, kde informujeme o aktuálním stavu. No a 27. v úterý, teďka příští týden, tak budeme dělat demonstraci přímo vedle sněmovny na Malostranském náměstí a budeme dělat demonstraci proti té smlouvě o přítomnosti americké armády, vojenské přítomnosti amerických vojáků v České republice. To se popovídáme víc. Protože právě 27. podle toho, co bylo interně řečeno na poradě poslaneckých klubů ve sněmovně, tak právě na minulé poradě minulý týden bylo řečeno, že to vládní koalice chce zařadit právě to projednávání ve sněmovně na úterý 27. Tak doufám, že to nezmění, ale kdyby to změnili, tak je to první den schůze sněmovny v tom příštím týdnu. No, takže my tady svoláváme demonstraci, samozřejmě tam vystoupím já osobně, měli by tam vystoupit v podstatě všichni poslanci SPD postupně, stavíme se zásadně proti a jenom ten čas, prosím sledujte sociální sítě, kdo byste chtěl přijít podpořit. Podpořit ten náš postoj, že jsme proti té smlouvě. Já bych v tom smyslu informoval i tady Svobodné rádio a poprosím vás, když tak o zveřejnění toho času, protože řekneme, ano. My k tomu budeme mít poradu zítra, ale předběžně to bude v úterý od 13 hodin, protože ve 14 hodin začíná schůze, do 13 hodin máme tiskovou konferenci, takže přesně mezi a dopoledne jsou v úterý porady, že jo, v rámci prostě sněmovny, jak to vlastně bude, takže tam my musíme být. Takže podle mě to bude v úterý od 13 hodin začíná ta demonstrace proti přijetí té smlouvy ČR USA o té vojenské přítomnosti amerických vojáků, takže ještě to zveřejníme to v nejbližších dnech, buď zítra odpoledne, nebo pozítří a
určitě přijďte. Já to tady potom ten čas řeknu, jestli to ukážu na těch 13 hodin. No, jako určitě přijďte a jestli můžu ještě, tak bych se na závěr teďka tohle toho mýho úvodního vstupu bych chtěl poděkovat všem občanům, kteří podepsali petici proti přítomnosti cizích vojsk v České republice. Tu petici jsme dnes projednávali odpoledne na petičním výboru. Tu petici podepsalo 11 000 občanů. Ti zástupci petentů, co tam byli, tak jsem se veřejně postavil, samozřejmě všichni to slyšel, veřejně postavil za ty jejich požadavky, protože ostatně SPD je jinou stranou ve sněmovně, která je proti té smlouvě. Jak víme, tak hnutí ANO lavíruje a dodnes se nevyjádřil Andrej Babiš. Dodnes se nevyjádřil, jestli budou pro nebo proti, to je prostě neuvěřitelný úplně. No a aspoň tady vidět další rozdíl mezi SPD a ANO, protože SPD má jasno, jsme vlastenecká konzervativní strana a ANO dotět lavíruje, jak se vlastně k tomu postaví. Takže abych chtěl poděkovat všem těm občanům, těm 11 tisícům, kteří měli příležitost podepsat tu petici, SPD stojí na jejich straně a samozřejmě budeme bojovat. Teď se vrátím k té smlouvě. Ona ji podepsala za vládu České republiky na výnosu nebo hlasování vlády, protože vláda si to odsouhlasila, tak to podepsala ve Spojených státech ministryně války Černochová, ale je to, tam zeptám se ti tomu, to je běžné, že se něco na mezistátní úrovni podepíše nějaká smlouva a teprve následně se projednává v parlamentu, jestli to vůbec ta sněmovna schválí. To je běžné, já bych čekal, že to bude obrácený postup. No, tak určitě já bych taky čekal, že to bude obrácený postup. Takhle, ono je to smlouva od smlouvy, jo. Ale obrácený postup určitě bych čekal z toho pohledu, že takovou smlouvu je potřeba přeci nejdřív představit občanům, vést nejdřív prostě veřejnou diskuzi nad ní. Já bych uvítal dokonce referendum, upřímně řečeno, protože to je docela závažný. Ano, je velmi závažný. Je to smlouva na 10 let prostě a je to pro řadu občanů i pro mě nepřijatelné. A až teprve potom, co proběhne veřejná diskuze, tak samozřejmě by to mělo být projednáno minimálně na zahraničním výboru poslanecké sněmovny. Jo, aby prostě to prošlo nějakým hlasováním, aby vláda dostala nějaký mandát. Pozor, ale on to neproběhlo ani na zahraničním výboru. On to neproběhlo ani na výboru pro evropské záležitosti, co jsme zjistili. A prostě takže tam ani nebyl mandát žádný z poslanecké sněmovny, ani toho výboru, který vlastně kopíruje to politické složení poslanecké sněmovny. Takže oni to udělali úplně o nás bez nás. A svědčí to o mimořádné aroganci Fialovy vlády. Oni úplně kašlou na lidi. Takže prostě my jsme jim to teďka vytýkali, že jo, samozřejmě, že to bylo o nás bez nás, že prostě to, že prostě ani na tom výboru pro obranu to sice proběhlo, ale proběhlo to jako velmi nedostatečně, kdy prostě Radek Vích dostal do náš poslanec Radek Vích z výboru pro obranu dostal prostě jednu A4, kde byly nějaký názvy kapitoly napsané a když jsme se doptávali víc, tak jsme tu odpověď nedostali. No ta arogance je úplně neuvěřitelná. No takže samozřejmě teď to půjde do hlasování do sněmovny, my budeme proti. My samozřejmě se k tomu budeme vyjadřovat a my jsme absolutně proti a je to opravdu problém, musím říct. Tak ono je jasně, ona už se tím vytahovala paní předsedkyně sněmovny Pekarová, která prohlásila, že to v tom nevidí problém, protože mají pohodlnou 108. Jo, takže nevidí problém, když se na to novináři ptali, jak je to, že to bylo v opačném postupu a oni si to prohlasují. To hrozný, ta arogance je šílená. Šílená arogance, ale to mi tady je daleko horší věc a to jsou jednotlivé podmínky té smlouvy, které sice jsou u nás neznámé, protože jsme s tím nebyli seznámeni jako veřejnost, nicméně jsou známé už dlouhodobé smlouvy s jinými státy, kde ano, vojáci Spojených států působí. A takže to budou obdobné. To znamená, že jak na těch základnách, které tady vzniknou, tak tam ti vojáci, zaprvé to nebude území České republiky, bude to území Spojených států, nebudou tam platit naše pravomoce, nebudou tam platit naše zákony a nebude tam platit dosah našich úřadů. Ale oni ani ti vojáci na těch základnách
pokud by udělali mimo ty základny nějaký trestný čin, tak nesmějí být souzeni a stíháni, zatýkáni v České republice. Musí si Česká republika požádat Spojené státy o vydání. A ty to neradi dělají, protože jinak by ty... Tohle to vidím jako problém. Já se bych tě chtěl zeptat, jestli toto vy na těch setkáních s lidmi těm lidem říkáte. Tak, my už jsme na to upozorňovali ve sněmovně veřejně. Já osobně jsem zrovna na tenhle moment upozorňoval, nejen ve sněmovně, ale i na tiskové konferenci, kterou vysílala ČT24, tak samozřejmě někdo to zaregistroval, někdo ne, ano. Ta smlouva mimo jiné zavádí takzvaný volný režim příjezdů, odjezdů, přivážení jakýkoliv movitých věcí a skladování zbraní, střeliva do těchto prostor, a to bez možnosti kontrol ze strany České republiky. Takže se de facto bude jednat o podobný princip, jaký je aplikován na teritoria ambasád, neboli je tam ta diplomatická imunita. Ano. Což je problém, a další problém je to, co ty říkáš s tou trestnou činností. A další problém tady je, že oni tady můžou podnikat bez povolení našich úřadů, můžou si sem brát, kolik těch rodinných příslušníků, to znamená, oni tady budou se chovat jako na okupované dobité zemi. Je to bohužel tak, a ve všech těchto lokalitách navíc mohou USA stavět vlastní budovy, a to včetně prodejen potravin, otevřených stravovací zařízení, bankovní služeb, společenských a vzdělávacích center a tak dále, takže to bude skutečně stát ve státě. Ano. Znovu říkám, SPD je jedinou stranou v parlamentu, která je proti, jo? Že hnutí ANO není proti, hnutí ANO pořád lavíruje. To znamená, to je opravdu problém. Takže já jsem chtěl jenom ještě upozornit, že skutečně ta smlouva dává vlastně v podstatě k dispozici, umožňuje vlastně vojskům USA používání vojenských prostor a budov, to znamená letecké základny, Čáslav, Pardubice, Náměšť a Mošnov, budou také moci využívat kasárny ve Vyškově, v Rančířově, ve Staré Boleslavi. To znamená, skutečně je to opravdu nepřijatelné pro mě, protože SPD tady nechce žádnou cizí armádu ani z východu, ani z západu. Není k tomu ani důvod. A opravdu sdílím ty obavy občanů třeba z Moravskoslezského kraje, kteří mi říkají samozřejmě oprávněně zcela, že když budou američtí vojáci na letišti Mošnov, tak samozřejmě hrozí, že se ta Ostrava okolí stane prostě terčem třeba útoku, a je to úplně zbytečný, že jo? To znamená, my tady prostě nechceme takovou smlouvu, a samozřejmě co s tím? Protože on je to na 10 let a nedá se to vypovědět. To znamená, důvod, proč to vlastně je? Ta smlouva. Jak to odůvodnili? No, protože to, no nějak, protože to chce Fialová vláda, že jsou to bezpečnostní záruky, ale... Jsme v NATO. No, za A je to tak, a za druhé prostě je přeci úplně co jiného, když tady ty američtí vojáci mají být, a proč by tady vůbec byli, sousední Rakousko neutrální zemí, má podobný počet obyvatel a vůbec takovéto potřeby ani nemá. Ale já jsem chtěl říct jako jednu věc, ale každá země má jinou historii. Já myslím, že po těch zkušenostech z druhé světové války a z 68. že jsme prostě citliví na to, aby tady byly prostě trvalá přítomnost cizích vojsk. Já k tomu nevidím žádný důvod, aby tady byly v České republice. My nejsme ani nějakou hraniční zemí, my nejsme ani hraniční zemí NATO, když tam nepočítám Rakousko, které na to není, no, že jo, není. Takže jakoby česko-rakouská hranice je hraniční zemí NATO, ale já myslím, že z Rakouska opravdu bezpečí nehrozí, protože je to neutrální země, mimochodem, že jo, takže se nezapojuje nikam. Takže samozřejmě tohleto je velmi nebezpečné, a já bych to ještě uvedl do dalšího kontextu, protože vláda předložila do sněmovny také novelu ústavy toho článku 43, protože v současné situaci, a to je vlastně provázané, že v současné situaci vláda může vyslat české vojáky do zahraničí nebo české občany za humanitárními a záchrannými účely. No jo, jenže teďka oni tam nově navrhujou, aby vláda mohla bez souhlasu sněmovny, to znamená bez nějaké veřejné kontroly, aby mohla do 60 dnů vysílat a přijímat, na dobu max do 60 dnů vysílat a přijímat, teda vysílat české občany, jo, a přijímat také zahraniční cizí vojáky do České republiky a vysílat do zahraničí zase české občany. Navíc i nově z důvodu zajištění národní bezpečnosti.
Což je samozřejmě zní na první pohled dobře, ale on to vůbec dobře nezní. Protože pod to slovo zajištění národní bezpečnosti se schová úplně cokoliv. A to vidíme v podání Fialovy vlády, kdy premiér Fiala tady loni na jaře v médiích, v televizi říkal, že Česká republika je ve válce. Přitom v žádný válce nejsme. On lhal normálně, on prostě šířil poplašnou zprávu, za kterou normálně by měl být souzen, že jo? Jako kdyby neměl tu imunitu a poslaneckou imunitu a podobně. Podle mého názoru by měl být souzen za to, protože tohle to není normální, jako zbuzovat takovou poplašnou zprávu pro celou republiku, a ještě když to řekne premiér, tak to mám skutečně závažný dosah. Takže, no a oni to chtějí změnit, takže za týhletý vlády samozřejmě vidíme, co může hrozit. Že oni řeknou, že válka na Ukrajině je ohrožení českých bezpečných zájmů a budou vysílat české vojáky, udělají například mobilizaci, vyšlou český vojáky a český občany vůbec jako na Ukrajinu. Jo, prostě jenom, protože jsou aktivisti a mají prostě zatemněný mozky, myslím, jako tyhle ty vládní představitelé Alá Fiala nebo Černochová. To je mimořádně nebezpečný, protože dneska u vlády jsou opravdu nebezpeční lidé, jako kteří nás chtějí za každou cenu zatáhnout do války, a proto my s tímhletím, s tou změnou ústavy nesouhlasíme. Tady je v tuto chvíli ten stav takový, že vláda nemá ústavní většinu ve sněmovně. V Senátu ano, ale ne ve sněmovně, protože hnutí ANO opět lavíruje. A stále se nevyjádřilo, jestli teda by tu změnu ústavy podpořilo nebo ne. SPD řekl, že ji nepodpoříme. Takže s našimi hlasama rozhodně počítat nemůžou. Takže to jenom na ANO. Takže i s našimi hlasama by ústavní většinu měli, ale my jsme jasně řekli, že ne. Takže a teď samozřejmě hnutí ANO nemá zase postoj. Jo, jako to je prostě typické pro Andreje Babiše. Nemá postoj, takže vlastně teď je to zaparkovaný ve sněmovně, ale ta změna ústavy, že se čeká na postoj hnutí ANO. Jo, jako místo, aby hnutí ANO jasně řeklo, že to prostě nepodpoří. Já jenom a tím by to bylo vyřízený, že jo? Že ústavní zákony jsou podmíněny schválením 120 poslanců. Ano. Jo, a většinou v Senátu tam dvoucetin. Jo, tam jí mají. Tři pětiny ve sněmovně a dvě třetiny v Senátu. No takže samozřejmě ta situace je taková je jak... ještě nebezpečnější. Ano. Já jsem, to je moje otázka další. Já jsem nedávno slyšel nějakého vojenského představitele, který tvrdil, že to nevidí tak, jinak, než že tady proběhne mobilizace. Proto byli pro určitý vybraný lidi, mluvila o tom i Černochová, o ty pověřený, nebo jak ona to řekla, nevím, nějaké speciální slovo, tak je pro některý lidi. To znamená, že oni si nejdřív udělali cvičení odvodových mobilizačních lékařských komisí, který dopadlo katastrofálně, protože lékaři s tím na to kašlali. Nic se k tomu nenutilo. To za prvé. A za druhý už začínají mluvit o tom, že tady bude muset proběhnout mobilizace. A jejich prezident Petr nebo Pavel, nebo snad oba dva, říkal v Polsku, že není vyloučená i pomoc vojsk NATO jako lidí, tedy i českých vojáků. A právě proto tyto změny všechny mají tomu sloužit. Nemyslíš? Já si myslím, že ta hrozba tady je. Protože když vidíme, jak hovoří prezident Petr Pavel, tak to je... Náčelník generálního štábu. No tak to je skutečně, mám jako dojem, že nás chce opravdu zatáhnout do války. A vůbec prezident Petr Pavel má velmi jako znova se přesvědčuju, že to prostě není z mého pohledu správný prezident se správnými názory. Já dám příkladem za poslední týden dva konkrétní příklady. Minulý týden v úterý prezident Petr Pavel poprvé promluvil v poslanecké sněmovně. A předtím bylo setkání se zástupci poslaneckých klubů. Takže za nás tam šel poslanec Radek Rozvoral, který je místopředsedou poslaneckého klubu. A když jsem se ho ptal, když mi podával zprávu o tom, co teda bylo tématem toho setkání, tak jediné téma, co měl Petr Pavel, je, že před čema horoval, tlačil prostě a zajímala ho jenom ta česko
česko-americká smlouva o přítomnosti vojenských amerických vojáků s tím, že je to potřeba schválit, s tím, že je to potřeba vysvětlit veřejnosti, že je to potřeba mít schválený. Takže to není prostě, to je prostě člověk, který tady skutečně neustále bojuje jenom za prostě za vyšší vojenské výdaje, za přítomnost amerických vojáků. Prostě je to, mně to připadá, že je takovou loutkou prostě toho natáto Washingtonu. A že nedokáže prostě bohužel překročit svůj stín prostě toho vojáka celoživotního. Protože já myslím, že to nen, já jsem zklamaný z toho, že to, co chci říct, je, že jediným tématem, který chtěl vzkázat na interním jednání se zástupci poslaneckých klubů, bylo schválte rychle smlouvu o vojenské přítomnosti USA v České republice. Já jsem mu už opakovaně vyzýval, aby tím jeho tématem bylo například, aby přitlačil na vládu, aby řešila drahé potraviny, aby řešila drahé energie, aby řešila problém nedostupného bydlení, protože Fialova vládní pětikoalice jsou jeho kamarádi, protože s jejich podporou on kandidoval na prezidenta. Prezidenta Pavla to vůbec nezajímá, jako to téma, ani jednou to prostě vládě neřekl, evidentně vůbec nezajímá, nevyvíjí na ně politický tlak a zajímá ho smlouva a to, co je jeho prioritou, tak je prostě, aby tady mohli být americkí vojáci. Já myslím, že se to úplně míjí, ty zájmy většiny českých občanů a ty aktuální problémy s tím, jak to vidí prezident Pavel, takže to opravdu je, nevím, no, pro mě to není zklamání, já jsem ho nevolil, jo, ale prostě je to, myslím, že je to prostě opravdu takový jako neadekvátní přístup, je to ostudný, až bych řekl, jo, protože lidi mají opravdu obrovský problémy a on řeší přítomnost prostě jako prioritu amerických vojáků tady. Ale právě předtím my jsme tady v rádiu varovali, protože jsme to věděli, že bude přesně takový, jaký je. V podstatě on byl čitelný od samého začátku. Přesně, a teďka jako dalším momentem bylo, já jsem byl teďka předevčírem, v neděli jsem byl v partii na Primě a kdo to sledoval, bylo to z Pražského hradu, protože před náma vystupoval na úvod prezident Petr Pavel. No a úplně jsem se zděsil, zase jako, no tak zděsil, no, tak to prostě, já jsem věděl, jaký má názory, no. On prostě říkal, že je v pořádku, co týče těho přijímání těch afrických a arabských a muslimských migrantů a dalších těch migrantů z rozvojových zemí. Takže je to prý v pořádku a že máme být solidární s těmi ostatními evropskými zeměmi, které jich už tam mají hodně, protože jich přísná migrační politika a sociální prostě je tam zaplavila migrantama. A že je přeci v pořádku, když s tím budeme být solidární a bude tady ta povinná solidarita, to znamená, buď ty migranty budeme přijímat i do České republiky, anebo budeme platit ty vysoké pokuty, to výpalné za nepřijatý migranty. Já si myslím, že jsou to děsivý názory úplně prezidenta tohleto. To je děsivý. Prostě on z nás chce udělat prostě i Fialova vláda a prezident Pavel z nás chtějí udělat zemi imigrantů. A to vám řeknu ještě, jaká je to další hrůza, to, co schválil ten Fialova vláda a podepsal za ně ten a hlasoval proto ten Vít Rakušan, hnutí STAN. To znamená, že my si tady budeme muset přebírat. Hovoří se o té smlouvě o přijímání migrantů. No to je reforma migrační politiky EU. Krátce řečeno reforma toho migračního paktu EU. Znova nastolené povinné kvóty. No tak jinak se to jmenuje, jinak to vypadá, podstatě ale ano, to tež. V podstatě ano. Ale je to ještě horší. Ano, protože u povinných kvót je aspoň, takhle já jsem taky proti kvótám, proti povím, to je jasný, to ano, tady, ano, ano. Ale jenom vám chci říct, že to, co je to ještě horší než ty kvóty, že u kvót je nějaký limit číselný. U toho, co oni odsouhlasili, tak limit na přijímání migrantů není žádný. Ano. Je to ještě horší. Ano. Jako, jak to, co odsouhlasila Fialová vláda a Vít Rakušan. No a tady jsem chtěl říct jednu věc. Víte, jak to v takovém případě potom bude probíhat teďka? Protože samozřejmě, když my budeme muset povinně přijímat ty africký a arabský a muslimský nelegální migranty, kteří jsou třeba už v Itálii, ve Španělsku, anebo v Řecku, nebo platit teda 20 000 euro, půl milionu korun, že jo, za jednoho nepřijatého migranta, to za 2 000, odmítneme i 2 000 a zaplatíme miliardu. No to je šílený. Vždyť je tady Afrika se 100 milionama obyvatel, vždyť to je úplně, se zbláznili všichni. A jak Fialová vláda, tak Vít Rakušan, ministr vnitra, premiér, tak celá Evropská unie. Musíme jít ven prostě. Jo? Já myslím, že řada občanů by klidně o 10% schudla, hlavně ať je tady bezpečná země bez těch afrických a arabských migrantů. Vždyť to vidíme, tu kriminalitu a ty problémy. To úplně, většina z nich je prostě evidentně nepřizpůsobivá. A já myslím, že už máme svý nepřizpůsobivý dost, ale teďka bych se rád dostal k té pointě, jak to bude probíhat. To znamená,
třeba Itálie má teda spoustu těch nelegálních afrických arabských migrantů a v okamžiku, že teda bude, je tenhle ten povinný přerozdělovací mechanismus, co odsouhlasila Fialova vláda, tak oni nám sem nepošlou ty migranty, který teda, když už tam jsou, tak mají třeba, jsou použitelní. Jsou třeba nějakým způsobem použitelní. Ne. Oni nám sem pošlou ty absolutně nejhorší z nejhorších. Ty, který jsou tam už absolutně nepřizpůsobiví, tak ty nám sem pošlou. Ano. Pozor, oni nám sem nebudou posílat nějaký ty. Když už tam jsou, tak si budou snažit ulehčit sami sobě. No, to znamená, to, do čeho nás namotal teďka Fialova vládní pětikoalice a co odsouhlasil ministr vnitra Vít Rakušan ze STANu, tak to je katastrofa. To je katastrofa. Ono to je s tou Evropskou unií vždycky tak. Vzpomeň si. No a ještě dodám B. Jestli bude SPD po další volbách ve vládě, tak my to zrušíme. No kéž by se tomu tak stalo. K tomu se ještě dostaneme, ale já jsem se tě chtěl zeptat jenom, jak se na to díváš ty. Jestliže se tady snažili udělat Evropskou ústavu, takzvanou Evropskou ústavu Evropské unie, tak to byl první krok k unifikaci celé Evropy do takových spojených evropských států. Holandsko a Irsko to tehdy odmítli a protože platila zákon o tom jednotném hlasování, tak to bylo pryč. Tak udělali Lisabonskou smlouvu, která nepodléhala referendu a je ještě horší. Kvóty státy je nepřijmuli, tak udělali tohleto a je to ještě horší. Tomio, co ještě můžeme od té Evropské unie čekat, co se týče té migrace? Já jsem dneska, nebo včera, viděl video z Francie, z Paříže, jak tam Černoch napad babičku s vnučkou, kterou si chtěla asi ukrást, jo? Protože ji odtahnul a ona musela teda... Já jsem to viděl zveřejnil už taky na sítích. Četl jsem dneska o tom, Francie je pobouřená s tímhletím a zvedla se tam vlna odporu. Toto nevidí ta Fialova vláda, nebo to nechce vidět? Vidí to. Oni to všechno vidí. Ale oni s tím souhlasí. Budeš se divit, ale oni s tím souhlasí. Oni si myslí, že Česká republika by měla přijímat migranty z Afriky, z arabských zemí, myslí si, že je to tak správný, myslí si, že by tady měla být prostě málem ukrajinská Česká republika. Oni se zbláznili. Já ji znám, teď tam vedle nich jsem. Oni si to normálně myslí. Oni jsou prostě zaplacení za to, jako jo, oni jsou v těch funkcích, jako jo, tím nemyslím, že berou úplatky, ale jsou prostě zaplacení ve funkcích, oni kandidovala ta pětikoalice s podporou Evropské unie, takže prostě s podporou Ameriky, takže prostě oni zpívají tak, jak prostě z Washingtonu, z Berlína, z Bruselu prostě pískají, takže oni jsou si to vědomí, kdo je jejich pánem prostě a komu slouží. Kašlou. No úplně. Protože... Ne, teď, ale jak na český národ? Teď vzpomíme si na Piráty. Teď oni sami o tom mluvili, že přeci chtějí evropský národ. Ano. No, oni v podstatě chtějí vymazat vlastně český národ úplně. Oni si myslí, že to má být evropský národ. Tak Piráti jsou dneska v podstatě ve sněmovně jako marginální, že jo? No, ale tak jako v té vládě úplně marginální nejsou, protože například Ivan Bartoš má na starosti jako ministr pro místní rozvoj, aby řešil bydlení. Vidíte, že po roce a půl nevyřešil nic, úplně se to vykašlal. Ale vyřešil. Tím myslím dostupné bydlení, aby udělal nic. Ukrajinským běžencům budou poskytnuty dávky na bydlení. No, on vyřešil podporu bydlení pro Ukrajince, ale úplně se vykašlal na bydlení pro Čechy. A to je ten problém. Takže třeba tady prostě přes milion lidí, už podle statistik českých občanů, je v chudobě. 40% matek samoživitelek nemá vůbec peníze. No a oni se starají o Ukrajince, ale nestarají se o Čechy a starají se o africký a muslimský a arabský migranty. To znamená, je to opravdu katastrofa a je to prostě přímý ohrožení sociální bezpečnosti a ekonomické České republiky. Protože Česká republika je kvůli Fialově vládě zadlužená až úplně po uši. To určitě všichni tady posluchači sledují. Vzadu Fialovy vlády to vypadá, že se Česká republika zadluží o více než bilion korun. To prostě nastupujeme úplně řecký scénář, takhle si to půjde, tak hrozí státní bankrot a nebude už ani na důchody, ani na zdravotnictví, ani na školství, jako na adekvátní, že jo, na adekvátní, bude to jenom pro vyvolený, že jo, a samozřejmě jinak si všichni budou muset platit a doplácet. To znamená,
Je to úplná katastrofa a přesto všechno, oni ještě sem prostě nalifrujou, chtějí prostě lifrovat migranty, chtějí prostě, teď si chtějí vzít půjčku 135 miliard z Evropské unie. Další půjčku, jo, se splatností jako v desítkách let. No hrůza, to je šílený a ty média je kryjou prostě, jako ty mainstreamový média. A jako je to opravdu vláda národní katastrofy. To znamená, co teď s tím? Budou za rok eurovolby, ty budou úplně klíčové volby do Evropského parlamentu. Já jsem o tom mluvil právě při tom projednávání ty petice, že tam byli prostě zástupci prostě vlasteneckých prostě vlastenců a konzervativních prostě různých těch iniciativ. Tak jsem říkal, že nejdůležitější je nečištit cíly. Jo, a požádal jsem všechny veřejně, aby podpořili SPD, protože SPD je jediná vlastenecká konzervativní strana, která má reálnou šanci se prostě dostat do sněmovny a vždy dostat se bez problému do sněmovny. To znamená, ten hlas nepropadne. Jestli uděláme zase tu chybu, že propadne milion hlasů, tak tady bude znova u moci Fialova vládní pětikoalice, za to chci upozornit. Ale mluvíme o evropských volbách. A to jsou ale unijní volby, protože ty volby do Evropského parlamentu, to je vlastně poslední možnost, vlastně je to takový referendum o Fialově vládě, protože je jenom jedna kandidátní listina pro celou republiku za každou stranu, takže tam kandidují v podstatě jenom ty větší celostátní strany a bude to svým způsobem referendum o Fialově vládě. Bude do těch voleb do Evropského parlamentu bývá hodně nízká volební účast kolem 18%. Proto je potřeba, aby prostě opravdu vlastenecký a konzervativní smýšlející občané přišli k volbám. A je důležitý, aby my jako opozice jsme získali většinu nad Fialovou vládou. Protože to bude velký otřes té Fialově vládní pětikoalici. Právě proto, že bude už rok před sněmovními volbami. Ano. Takže oni dostanou strach samozřejmě. A to by měla být voda náš mlýn. Proto je strašně důležité, a hovoříme tady o tom přeci už léta. Prosím, netříštěme hlasy k nějakým nově vzniklým stranám, které prostě podle preferencí nemají šanci překročit 5% hranici. Teď vidíte, že i ta strana pro toho pana Reichla už měla teďka v průzkumu 1,2%. Takže klesá, prudce klesla. V podstatě ta situace, že podle těch průzkumů, a neberte to jako moje osobní hodnocení, a teď jsme to viděli opakovaně v průzkumech, oni v podstatě nemají šanci překročit 5% hranici, ani se k ní zdaleka neblíží, naopak poklesli teďka razantně, obrovský pokles vlastně těch preferencí. No a strana, která má prostě 1%, tak 5% nedosáhne ani náhodou. Jo, to znamená, hlasy pro takové strany jsou prostě, já mluvím pragmaticky prostě, já to říkám na rovinu, podporuji, tak jsou prostě propadnou. Propadnou a tím pádem podporují pětikoalici. Podporují pětikoalici, což je špatně, kdy to jsme zažili už v těch volbách do sněmovny před dvěma rokama. Teď to se přesně stalo, že propadl milion hlasů, Fialova vládní pětikoalice ve skutečnosti získala jenom 43% hlasů občanů. A je to poprvé, co koalice nezískala přes 50%. Ano, ano. A teď se podívejte, kvůli tomu, že propadly hlasy, které byly vesměs proti Fialově vládě, ale že pro strany proti Fialově vládě. Tak podívejte se, jak tady vládnou. To znamená, znovu říkám, to vždycky říkám, že prostě já vím, že všichni nemají rádi Okamuru, ale máme prostě v SPD i řadu dalších osobností od Jaroslava Bašty, Ivana Davida, Jardy Foldyny, prostě Radima Fialu, další a další. A určitě SPD není jenom Okamura a máme spoustu Karlu Maříkovou a další, který prostě vím, že jim spoustu lidí taky fandí a už to není zdaleka jenom o mě. Takže já jsem jenom chtěl říct, že nesmíme nechat pro propadnou hlasy, pakliže nechceme, aby tady vládla dál Fialova vládní pětikoalice. A co se týče voleb do Evropského parlamentu, tam v Evropském parlamentu je jenom jedna jediná vlastenecká konzervativní frakce. To je ta frakce Identita a demokracie, jejíž je SPD od roku 2015 členem. Hmm. A za každou zemi tam může být pouze jedna strana. To znamená, jakákoliv jiná strana, i kdyby se třeba do Europarlamentu dostala nějaká nová strana. Hlásící se k vlastenectví. Tak je to úplně zbytečný. Protože budou nezařazení. Ano. To znamená, vlastně občané budou tady platit z daní 5 let někomu drahý plat europoslance, ale ten člověk tam to všechno jenom odsedí, protože vlastně nic nemůže prosadit, ani se účastnit žádných jednání, protože nebude součástí žádné frakce. Ano. To znamená, za SPD už je v té frakci a samozřejmě budeme tam i dál, protože jak už jste jednou člen té frakce a navíc platí, že jakékoliv přijetí další strany musí odsouhlasit stávající členové frakce, takže samozřejmě jsme tam jako SPD. A za každou zemi může být tam jedna ta strana, zdůrazňuji. To znamená, i z tohoto pohledu je propadlý hlas,
dát třeba hlas třeba nějaké nové straně, protože ona v tom Evropském parlamentu stejně nic neprosadí a nebude ani u žádných jednání, třeba ten jeden europoslanec. Jo, takže znovu jsem chtěl jako poprosit prostě o podporu a takovou, aby jsme netříštili ty hlasy, protože my už jsme tam zavedení, my už prostě ve frakci jsme a máme tam Matea Salvini a Marine Le Pen a další a prostě musíme to posouvat. Jako teď jednáme s Orbánem, aby byl ve frakci, s Polákama prostě s Právo a spravedlnost, který tam mají taky 50%, se španělským Voxem jednáme, prostě obrovský nárůst, jo, a tak dále. To znamená, rozkračujeme se, protože samozřejmě Marine Le Pen, tak tam má obrovský vyjednávací možnosti, protože samozřejmě hvězdou, že jo, a na ní slyší samozřejmě i tyhleti významní vládnoucí politici z těchto další zemí. Jo, jako to není, že bych jednal já osobně, samozřejmě já jsem malý pán v tomhle, ale právě díky tomu, že jsme v té frakci, tak to můžeme posouvat s těmi nejsilnějšími partnery, že jo. To znamená, a o tom to je, aby tam prostě ten europoslanec nějaký jednotlivý nebyl prostě kůl v plotě a jenom inkasoval plat, ale my tam odvádíme, chceme odvádět a odvádíme skutečnou prostě tu práci, kdy pomalu a jistě s Ivanem Davidem a s dalšími prostě posouváme to tak, aby jsme tu Evropskou unii zevnitř nahlodávali, poukázali na ty chyby a vytvářeli ten permanentní politický tlak. Jak spolupracuje SPD s AFD? Já se vím, že spolupracujete. Hovořím o to proto, že tam jejich jedna členka, významná členka AFD, zveřejnila machinace ministra životního prostředí Habecka. Já se divím, že po takových průšvihzích, který na něj vyšli na povrch, nerezignoval, ale zároveň během krátké doby se AFD, která se potácela mezi 5-5,5%, srázem se vyšvihla na druhou nejsilnější stranu v Německu. Tomio, jak je možné, že Němci pochopili, kdo za ně bojuje, což se objevilo v preferencích, samozřejmě v tom ohromném nárůstu. A proč se to neobjevuje tady u SPD? Proč nemáte jako podobně jako AFD 24%? Tak, to je výborná otázka, na kterou mám jasné odpovědi úplně. Tak my samozřejmě s AFD, AFD je také naší partnerskou stranou v té evropské frakci v Evropském parlamentu. Já se zástupcem AFD, s poslancem Petrem Bystroněm, který má na starosti za AFD zahraniční vztahy, on je určen za AFD, že má zahraniční vztahy a je také předsedou Bundestagu skupiny přátelství Německo-ČR, takže on je k tomu přímo určený v AFD, k tomu, aby jednal. To je náhoda, že je vlastně českého původu, on je určen v AFD a že má na starosti zahraniční vztahy. A je dokonce zvolen tou předsedou té skupiny přátelství Německo-ČR. Takže z tohoto mandátu my samozřejmě vycházíme. A já jsem si měl schůzku teďka naposledy, osobní schůzku v Praze přes 14 dny. Takže mám úplně podrobné informace, jak to vlastně vypadá s AFD i v Německu i s těmi preferencemi. Samozřejmě, že jsem se optal na to, samozřejmě já platí to, že jsou to prostě partnerská strana v naší frakci. Ty strany mají, zdaleka nemají všechny stejný program jako SPD. Jo? Ale prostě máme ty mantinely konzervativní hodnot, máme ty mantinely toho, že chceme Evropskou unii jako, ne Evropskou unii, ale že chceme spolupráci suverénních zemí na základě bez diktátu Bruselu. To jsou vlastně ty dva mantinely v té evropské frakci. Jo, konzervativní hodnoty, nechceme diktát Bruselu a nechceme tady nelegální migraci a nechceme tady nějaké africké muslimské migranty, chceme zachovat prostě ty evropské hodnoty tak, jak je známe. Takže když to hodně shrnu, tak je to hodně zjednuším, tak to jsou ty mantinely a takové strany se tam združují, takže nemusíme souhlasit s AFD zdaleka ve všem, s Rakouskem a Svobodnýma, který jsou taky u nás, třeba i s Marino, s Marino já souhlasím teda téměř ve všem, protože je to moje oblíbenkyně, že jo, nebo úplně to mám, že jo, tak ta ostatně od začátku, ta mě přivedla do frakce tenkrát, po osobním našem setkání už v roce 2013 dokonce, pozor jo, to prostě my se známe strašně dlouho s Marine Le Pen, jako osobně, jo. Takže tak to je, no a já jsem se ptal, abych teda dořekl tu odpověď, v čem spočívá nárůst těch preferencí toho AFD v Německu.
co vlastně pro to udělali, jak to, že jim to takhle narostlo, že oni skutečně jsou na druhém místě společně s německou sociální demokracií, který mají dneska toho kancléře, že jo. A dokonce v zemích jako Sasko mají 40% AFD. Ano, tam je nejsilnější AFD. No. A Petr Bystron mi říkal, že u nich v Německu, a tím odpovím i na tvůj dotaz, proč SPD tady v Čechách tak daleko nejsme. Vlastně je to podobná analogie, jako Matteo Salvini se vyšvihl přes 30% a potažmo teďka Georgia Meloni s podobným programem v Itálii. Protože oni prostě až na vlastní kůži ti Italové a Němci zažili, co to je ta zhoubná neomarxistická migrační politika. A Green Deal. Tak, a v Německu právě mi řekl tu druhou věc ještě, že zásadním tématem právě kvůli tomu Habeckovi, který je vlastně ze strany zelených, a oni ho nemůžou vyměnit dost dobře, protože na těch zelených stojí ta koalice, tak právě ten Green Deal, kdy prostě ty neomarxisti, ty zelení, vlastně likvidují vlastně německou ekonomiku. Němcům se všechno zdražuje, právě tý nižší a střední třídě. No ty boháči budou mít na to vždycky. Hrozně se jim všechno zdražuje. Teďka vidí ty přešlapy, kdy oni prostě zase museli dovážet uhlí a zprovoznit tepelní elektrárny a dovážejí uhlí dokonce i z Jižní Ameriky, protože své doly si uzavřeli, tak to nejde zase okamžitě nastartovat, že logicky, technicky. Takže vidí tyhle ty přešlapy prostě. Vlastně ta válka na té Ukrajině otevřela spoustu lidem oči v Německu, že vlastně ten Green Deal takto pojatá politika zelená, že je vlastně nesmyslem, který likviduje vůbec životy normálních lidí, i Německa jako takový ekonomicky. Takže už ani to Německo na to nemá. Jo? A pochopitelně tyhle ty dvě témata, ta eskalující migrace, ty problémy s migrací, s bezpečností, nelegální migrace z těch kulturně, řekl bych, nepřátelských zemí a ten Green Deal, kde to Němci vidí na vlastní kůži, tak způsobilo to, že dokonce mi Petr Bystron říká, tak řeknu to trošku interně, že prý oni vůbec nic konkrétního ani nemusí dělat, jenom kritizují věcně samozřejmě, tak je to konkrétně, je to opoziční práce, ale ne, že by dělali nějaký velký akce, říkal, jo, že nedělají nějaký velký akce, prostě jenom cíleně, odborně, jako to dělá my v SPD, kritizujeme vlastně a poukazujeme na ty nešvary a nabízíme vlastní řešení, tak to, co prezentují, plus vlastně to, co je tím hlavním katalyzátorem, je ten Green Deal a ta migrace, kterou Němci pocítili na vlastní kůži. Tak a to dělá ty preference. On Zdeněk Chytra z Berlína vždycky říkal, ještě když tam, teďka tam je jenom na střídačku s Českou republikou, jdi tam chvíli tady, že tam pracuje, tak ten říkal, že Němci snesou všechno, protože jsou naučený tomu poslouchání toho drillu, ale nesmí se jim šahnout na peníze a na jejich životní úroveň. A to se teďka stalo. Je to tak. A právě ta poslankyně, já si nemůžu vzpomenout, jak se jmenuje, ona je taková bojovná Štráchová, nebo já nevím, jak se, nevím, já si to musím vždycky napsat, jinak já ty jména zapomínám, tak ta to rozjela, když ona zveřejnila všechno, co zjistili za svinstva, které se dějou na ministerstvu životního prostředí u toho Habecka. A to byl ten poput, ten šílený průser, který na rozdíl od českých německá média zveřejnila. No, jasně. A teď ale právě musíme udělat teďka samozřejmě, co z toho pro nás vyplývá. Jo? Já na to upozorňuji už v podstatě několik let. A zase ty strany vládní pětikoalice vždycky říkají, Okamura straší, i když byli v opozici ještě. No jo, jenže až tady budou ty problémy stejně jako v Německu, že ty migranti už takhle masově tady budou z té Afriky a to, tak už se jich nikdy nezbavíme. Přesně tak. To je ten problém, takže Okamura nestraší, naši voliči to vidí. Já varuju před tím, že protože ten migrant, to není pračka nebo lednička, kterou pak můžeme vyhodit z okna a někam odvíst. To jsou lidi, takže v podstatě my už se jich nikdy nezbavíme. A navíc to ani nehodnotím, že mají vysokou porodnost a tak dále. Ve Francii tuším 9 ty muslimské rodiny, 9 dětí na matku a takhle, takže prostě to je, ty nás tady za chvíli by nás tady vytlačili, teď už to vidíme. Vidíme to v Německu, třeba teď o tom byl hezký článek dneska na iDNESu, že v Bonu, bývalém hlavním městě, vlastně hlavním městě západního Německa,
tak vlastně na gymnázích je více... Většina je muslimských studentů, kde oni už šikanují ty Němce. Ano. A to je šílený, kam toto Německo dopracovalo. V Poruří, teďka v Poruří... Vlastně v centru západní Německa, v tom nejvyspělejším, to je úplně hruza. Ano, v nejvyspělejším, takže tam dneska vládnou kurdské a další arabské gengy, který mezi sebou rozpoutali válku. Policajti jsou na to krátký, lidi se bojí vycházet. No tak teď ty policajti ani nerozumí, o čem mluví, no, že jo? Přesně tak, ale oni se mluví arabsky, jsou v pohovi, tam museli nasadit armádu. Jo, vzniklo to jenom tím, že se zraněný nějaký Kurd, syrský teda. A to je přesně ono. Ve Švédsku jsem se dočetl, poměrně velké švédské město Jivle, jo, tak to je úplně už pod vládou muslimů a černých muslimů z Afriky. A toto všechno my si sem budeme tahat, ale to mi pro Boha, co mi proti tomu, když už se český volič takhle šíleně mýlil, abych byl slušný, v roce 21 a vůbec v roce 22-23 všechny tyhle volby, tak co můžeme my jako občani proti tomu dělat, aby se nestávalo to, co se stalo teďka nedávno v té Francii, že šla babička s vnučkou do baráku, no, a vyskočil na ně černoch a chtěl ukrát holku. No jasně, a teďka se mi, tak teď si řekl dvě takový to, já to krátce teda proglosu. Za prvé Švédsko. Já jsem byl na jednu noc, soukromně zcela, je to už nějakou chvíli, tak jsem byl přespat, jsem se zastavil ve švédské Malmé, že tuším druhé největší město Švédska po Stockholmu. No tak musím vám říct na rovinu, že mě to překvapilo, že jsem si cítil jak na Blízkém východě, co týče demografického složení v tom městě. Tady se vůbec nevidím, že vůbec se nedivím, že tam teďka narostla ta švédská protiimigrační strana, protože myslím, že už i Švédové toho mají dost. Dokonce můj známý, který nás také volí, který má dvojí občanství, imigroval v 68. imigroval do Švédska, dělal tam instalatéra, takže si velmi dobře vydělal, protože těch je vždycky málo. Ano. A normálně se vrátil se po 30 letech ve Švédsku, se vrátil na důchod zpátky do České republiky, přestože tam měl rodinný dům a podobně. Já jsem u něj byl zrovna návštěvě, právě proto jsem byl v tom Malmé na přespání. A prostě to je tak prostě, on se tam cítí už tak nebezpečně a tak prostě nekomfortně, že se vrátil do České republiky. Ano. Jo. A takže podívejte se, ještě před pár desítkami let nebo před 20 lety možná Češi odcházeli do Švédska na západ, dneska už se vrací zpátky. To byla výkladní skříň blahobytu Švédska. No, protože se tam nedá vydržet. Pozor k tomu Bordeaux, co se stalo v tom Bordeaux. To je teďka to video. Paříž, Bordeaux. No, Bordeaux, no. Ve Francii je velké město, že u Atlantického oceánu, ostatně tam je to nejlepší víno, že je červené víno. Tak já jsem to zveřejnil na sociální síti, na svých to video, takže kdo se chcete rychle si ho najít, tak je to u mě na Facebooku, na Instagramu i na Twitteru jsem to dal, nebo na Twitter ne. Ale o co tam jde, jo? Mě teda úplně neuvěřitelný, jak někteří ty provládní aktivisti, když jsem to zveřejnil, tak říkali, ale to nebyl migrant, jako jo, no ale za A. I francouzská média písali, že to byl migrant, ale pak následně se to upřesnilo, že to byl potomek migrantů. Jo, černoch je to, že jo, potomek migrant narozený ve Francii. No, ale... Jaký v tom je rozdíl, proboha? No, on tom je určitý rozdíl. No. Ale ty sluníčkáři takzvaný, oni se to tím snaží omlouvat, že to byl francouzský občan, co se ještě šetří, že jo, francouzský občan. A že přeci to nebyl migrant. Ale oni sami si neuvědomují, že je to ještě horší to, co říkají. Že se potvrzuje to, co říkáme. Že i ty další generace jsou vlastně nepřizpůsobiví a že je to problém. Ano, to je přeci to ještě horší informace, na kterou i odborníci často, i lidi, co se vyznají, upozorňují. Že vlastně ta nekompatibilita kulturní, že to, jak tady tvrdí tyhleti takzvaní ty sluníčkáři a tyhleti podpůrci třeba TOP 09 a vládní koalice, že prej druhá generace, že se přizpůsobí a že se integrují. A teď všude i v Německu vidíte, že to není pravda, vznikají getta, vznikají no-go zóny, že kde i druhá, třetí generace je nepřizpůsobivá. A je tam vysoká kriminalita třeba v Německu podle statistik. Já jsem četl nedávno takového sociologa německého, který právě psal o tom, že ta druhá a třetí hlavně
generace těch tureckých původních gastarbeiterů, kteří byli velmi slušní a pracovití a nedělali žádný maléry, tak ty patří k těm nejhorším a nejtvrdším kádrům té muslimské, řekl bych, invaze, protože za prvé, oni jsou rodilí Němci, znají dokonale jazyk, znají dokonale místopis, znají dokonale prostředí. A zároveň jsou zarytými muslimy. Jasně. Takže tam proto jsou tak nebezpeční. Ty, co přijdou, tak ty se nerozkoukávají, ale ty to všechno znají. Takže oni tam, to byl německý sociolog, říkal, nejhorší jsou tyhle ty muslimové druhé a třetí generace. No, tak v podstatě, jako krátce řečeno, SPD je jinou stranou, která na to upozorňuje. A já bych se opravdu nerád, přestože jsem pořád terčem útoků, každodenních útoků, vulgárních i prostě vyhrožování, proto policie to opakovaně šetří a mnoho pachatelů už bylo dopadeno, že jo, v mém případě museli mi přijít ty minulosti, že jo, 24 hodinovou ochranku kvůli vyhrožování smrtí a podobně. Takže, ale já prostě to nevzdám, protože já prostě chci bezpečnou republiku, Českou republiku, mě prostě 50, to se mi bude 51, já jsem vyrostl v nějakém světě a já si prostě nebudu zvykat na, my v SPD si nebudeme zvykat na to, že se tady budeme bát prostě, že prostě se nám tady snaží prostě v zástupci vládních stran, ať TOP 09 nebo Pirátů a další říct, že jsou víc než dvě pohlaví a takovýhle nesmysly, takovýhle blbosti prostě, jo. To prostě není můj svět, já hájím prostě normální svět a prostě mě už nikdo nepředělá. To mi poslední před přestávkou téma. Ve sněmovně by měl být návrh na další zvýšení peněz pro poslance, soudce a pro tyhle ty lidi. Dočetl jsem se na ministru, že by se mělo jednat o dalších 11 700 korun. Zatím se to ještě neprojednávalo, ale leží to tam. Kde je konec bezostyšnosti té pětikoalice, když nám, důchodcům, vzali více jak 1000 korun měsíčně? No, tak samozřejmě, mimochodem, tahleta vládní pětikoalice vám vzala ještě víc, že jo? Protože když si vemte, že třeba vzali zdravotním pojišťovnám 14 miliard a podívejte se, jaký jsou pak doplatky za léky a podobně. Ano. Takže ono, kdybyste to jako všechno sečetlo, to, že máme nejdražší energie v Evropě, to znamená v podstatě vytáhli z peněz těma vysokýma stropama a tím, že nezárogovali další už desítky tisíc za loňský rok i za letošní vytáhli důchodcům peněz peněženek. Takže ono v součtu je to mnohem více, co tahle ta vláda, o co okradla vlastně naše slušní občany ve srovnání s jinými zeměmi, pozor, jo. Takže inflace jsme pořád mezi třema zeměma v EU s nejvyšší inflací, že jo, a tak dále. To znamená, co týče těch platů, tak já bych to jako zrekapituloval, letos už na základě návrhu vládní pětikoalice si vládní koalice hlasy jejich vládních poslanců si zvýšili platy politiků. Hlasovalo se už po druhé o návrhu SPD, u mém návrhu na zamrazení platů politiků na celé volební období. O tom mém návrhu se hlasovalo i v minulém volební období, kde mi ho taky zamítli a tady bych jenom připomněl, že v minulém volebním období, když to Andrej Babiš mohl změnit, tak Andrej Babiš hlasoval pro zvýšení platů politiků o 10%. Jestli pamatujete, domluvil se s Pirátama a se stranami právě té současné vládní koalice, které byly v opozici ještě v minulém volebním období a SPD bylo úplně osamoceno a proto můj návrh na zmrazení platů politiků nehlasovalo ani hnutí ANO, ani Andrej Babiš, hlasovali proti a prohlasovali si naopak zvýšení platu politiků o 10%. Takže Andrej Babiš, když ve vládě byl, tak nejenom, že ty platy nezastropoval, ale ještě hlasovali hnutí ANO i Andrej Babiš pro zvýšení o 10%. Teď, když už ve vládě není, tak začal hrát prostě opoziční, prostě svoji opoziční hru a najednou říká, že je pro zamrazení politiků, ale když bylo ve vládě, tak to nezamrazil, když to mohlo změnit. Takže tohle to je prostě Andrej Babiš. My máme stanoviska konzistentní, takže můj návrh na zamrazení platu politiků byl letos zamítnut. Leží mi tam ještě jeden návrh, můj návrh zákona,
opět na zmrazení platů politiků na celé volební období. To vládní pětikoalice odmítá projednat, odmítá mi to zařadit na program schůze. No a teď, jak říkáš, ta přicházejí s nějakým návrhem na zvýšení platů politiků. Znova říkám, pro mě je to nepřijatelný, to je přesně ten návrh, který bychom chtěli případně obstruovat, protože je potřeba, aby k vládní koalice prostě, aby to, co vládní koalice dělá, aby se dozvěděli lidi a postavili se proti. No já, oni jsou úplně bezostyšní. Co na to mám prostě říct? Ale prostě občani si je zvolili, mají ve sněmovně většinu. Já myslím, že já i ty máme čisté svědomí, protože kolikrát jsme na vlnách a posluchači Svobodné rádia také můžou mít čisté svědomí, protože kolikrát my jsme tady varovali v pořadech před volbami, že se nemají tříštit hlasy. Že se, já to řeknu na rovinu, že se nemá volit Volný blok, že se nemá volit Trikolora, že se nemá volit Přísaha Roberta Šlachty. Tenkrát jsme to tak říkali ne úplně na rovinu, ale bylo to s to jasný, že by mě okamžitě osočil třeba někdo, že tady vedu třeba nějakou nefér kampaň a takhle. Vždyť jsem měl pravdu, vždyť jsem to věděl. Vždyť tý sněmovně jsem, já vím, jak to dopadá ty volby. Prostě měl jsem pravdu a kvůli tomu, že se rozstříštily hlasy, a já to nevyčítám občanům. Občany jsou pro mě svatý a jejich volební právo a to, jak si hlasují. Nikdy bych nechtěl nikomu vyčítat, jak hlasuje a nebo mu to nějak. Ale prostě, důsledky máme tady. Nebo mu to rozporovat. Jo? To je svoboda každého člověka. Ale ty důsledky hodnotíme. Jo, ty důsledky. No a ty důsledky jsou katastrofální teďka pro Českou republiku. To znamená, znova jsem chtěl poprosit, protože prokazatelně jedinou stranou, která prokazatelně má jasnou šanci znovu být ve sněmovně, jasnou reálnou šanci je na té naší vlastenecké a konzervativní scéně pouze SPD. To znamená, chci vás poprosit znovu a znovu, aby se nečištili hlasy, protože SPD chce být ve vládě. Chci být ve vládě, chci to změnit, protože jenom ve vládě to můžeme změnit. Můžeme ukončit prostě ty škodlivé návrhy a škodlivé věci, co tady prosazuje Fialová vláda. Ale k tomu, teď víte, že je to vždycky o pár hlasů, o pár křesel je to vždycky ve sněmovně, nebo o pár poslancích. Aby to převáží přesto nebo nepřeváží, tak prostě pokud možno, prosím, prostě netříštěme už znovu ty síly, protože prostě ty straničky, které tady vznikají, tak jejich cílem je pouze rozstříštit síly, podle mého názoru. A prostě je to prostě, já vůbec nevím, jako na čí straně vlastně jsou tím pádem, protože mi připadá, že spíše cílem, aby Fialová vládní pětikoalice pokračovala z její strany, protože to jinak není snad už možný. Zmínil si Trikoloru, máme ještě chvilku času. Ale s Trikoloru, no, to ti někdo řekneme, no. Teďka Trikoloru jste podepsali memorandum. Ano. Takže moje otázka zní, v nejbližších volbách příští rok, myslím, že to je v červnu, nebo na přelomu června července, tak nějak, do Evropského parlamentu, tak budete dělat společnou kandidátku, jako nominovat do té jedné kandidátky i kandidáty z Trikolory, budete tak spolupracovat delší dobu? Tak a teďka právě jsem strašně rád, že jsi mě dozeptal, protože tady chybí zase ten krok B z mé strany vysvětlit, protože Trikolora se ukázala jako mimořádně politicky vyspělý subjekt. Po odchodu Václava Klause mladšího to převzala paní Majerová, předsedkyně, paní Zuzana Majerová, která právě díky tomu, že má už dlouholetý zkušenosti z politiky, ona předtím byla v ODS, že jo, tak právě ví přeci jenom, co je to politika. A že prostě nelze dělat nějaký výkřiky a uvědomili si prostě, že je potřeba spolupracovat a táhnout za jeden pro vás. Velmi se nám osvědčila spolupráce s Trikolorou právě zavedení paní Majerové v komunálních volbách. Uspěli jsme v Praze, jo, a tak dále, což si myslím, že bylo vynikající. A jsem strašně rád, že jsme uzavřeli memorandum o spolupráci, takže Trikolora je v podstatě dneska naším nejbližším politickým partnerem na té naší vlastenecké a konzervativní scéně. Domluvili jsme se, že společně půjdeme do voleb příští rok, to znamená, tam jsou volby do Evropského parlamentu, jsou tam volby do krajské, do krajů a senátní volby, takže my prostě spolujeme, SPD spoluje, SPD vyzývá i všechny další vlastenecké a konzervativní subjekty, aby se k nám přidali. Přijďte se k nám, prosím, netříštěte síly, pojďme zatáhnout za jeden pro vás, SPD šlo příkladem, vidíte to na tom memorandu, takže chceme sestavovat společně kandidátky, samozřejmě SPD má násobně větší preference, takže my jsme tím velkým partnerem, jsme strašně rádi za tu Trikoloru, že je tady prostě na scéně politicky vyspělá strana, která prostě přiloží ruku k dílu a jde do toho s námi spolu a nechtějí tříštit a
prostě chtějí spolupracovat právě a cílem je ukončit prostě škodlivou fialovou vládu, aby tady zase byla prostě vláda, která myslí na občany a na Českou republiku. To je naším cílem a musím jako poděkovat zástupcům Trikolory, vedení Trikolory, že prostě k tomu takto přistoupili a myslím, že to vynikající příklad. Tak vážení posluchači, a těším se s nima na další spolupráci. A my ještě budeme pokračovat po přestávce. Máme 9. hodinu, to znamená, že si uděláme 4 hodinku přestávku. Vy můžete psát na pana Okamuru dotazy, připomínky, na SMS-kovat a vlčte tam 10 i telefonovat na telefon 731 720 756, protože si myslím, že byste měli na něj spoustu dotazů. No a my to mělo ještě na 9 se tady zase s našimi posluchači uslyšíme. Takže těším se na vaše otázky. Máme po přestávce a já ještě jednou vítám Tomia Okamuru u nás. Tomio, vítej a dobrý večer. Ano, dobrý večer, tobě i posluchačům a těšíme se na otázky. A já hned na ně jdu, jenom teďka se mi to tady ztratilo, takže jdu na první z nich. Vážený pane Kapale, posílám srdečný pozdrav. K tomu obilí chci říct i toto, kde máme záruku, že mouka samletá z Ukrajiny, ukrajinského obilí u nás v našich mínech bude označena o zemi původu. Obávám se, že ne. Že tahle proradná vláda nám to dá sežrat. Marie z východních Čech. Dobrý den, Marie, tak co mám ty informace zatím, tak samozřejmě ta mouka je jak v České republice, tak v Evropě. Tady je problém, že je to třeba mouka, která k nám přichází z Polska a no, už vlastně není ani označená jako ukrajinská mouka, co jsem slyšel. No. Takže samozřejmě, že je to absolutní selhání zase prostě Evropské unie, která prostě Ukrajině dala prostě výhody, přitom se na Ukrajině používají pesticidy, které ani v Evropské unii prostě nejsou povolené. No a samozřejmě doplácíme na to všichni, takže to je další důvod, proč prostě nebýt v té Evropské unii, protože si nemůžu vůbec kontrolovat ani naši vlastní zemědělskou politiku. Tak máme tady první telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, posluchač Tomáš Zetoměřic, dovolal jsem se správně. Dovolal jste se správně, můžete mluvit. Můžu už hovořit. Ano, můžete hovořit. Děkuji. Já bych chtěl hrozně moc poděkovat za vaši práci samozřejmě a mám pro vás takovou zásadní věc a jeden návrh. My se tady všichni posluchači i naši vážení hosté i vy dohadujeme o tom, jak to udělat, aby to v naší zemi nějak fungovalo. Já si myslím, že zásadní jsou vždycky volby. Že pokud volby jsou falšované, tak je vlastně jakákoliv snaha o nějakou agitaci a objížení republiky dost zbytečná. Já se trošku obávám, byť strašně obdivuju práci pana Okamury a tu energii, kterou do toho dává, jestli to nepřijde všechno vníveč. A zároveň bych měl teda jeden takový návrh, jak to zařídit, aby ty volby nemohly být falšované. A myslím si, že v podstatě zadarmo. My jako voliči a občané si platíme volby, máme právo znát výsledek. Proč bychom nemohli znát i mezi výsledek? Jestli jsem to dobře pochopil, tak lidé hážou do URN volební lístky, volební komise to spočítá a až potud podle mě k žádnému falšování nedochází. Ale potom oni to nahlásí do nějaké ústředny a tam podle mě nastává ten bod zlomu. Tak já bych měl návrh, jestli by nestalo za to tu energii nasměrovat spíš tím směrem, že ty volební komise, když to sečtou, tak by měli povinnost se vyfotit, napsat to, ten výsledek, ten výsledek, napsat to na nějakou tabulku. Já vás zastavím, prosím vás, je vidět, nezlobte se, že nás neposloucháte, protože přesně tohle to my tady říkáme už 3 roky. Při každých volbách. Přesně to, co říkáte vy. Takže to tady vždycky upozorňujeme všechny členy volební komise, aby si tohle dělali a děje se to. Ano, a za druhé, existuje potom na internetu, že si můžete potom zkontrolovat jednotlivé okrsky, jak byly spočítané a jak byly dodané. To znamená i ty výsledky. To lze. A já o tom tady hovořím už 3 roky, přes 3 roky před každými volbami to říkám, takže nezlobte se, už tohle to jste nám poradili, je sice dobrý, ale to je to už známá věc, kterou my tady, a dokonce to někteří členové okrskových volebních komisí, které jsou nominovány za SPD, dělají.
Tak děkuju za ten dotaz. Je to tak. Právě proto ten, já vím, jak to myslíte, jo, ale ten bod, který popisujete, tak to je tak, jak už tady ve Svobodném rádiu teďka Vladimír Kapel přesně říkal. A tam, kde jsou ta podezření, tak to je při sčítání volebních hlasů. Přímo při tom sčítání, protože třeba když nemáme zástupce ve volební komisi, proto vždycky vyzýváme před volbami i občany, kteří třeba volí SPD, aby se tam hlásili do volebních komisí, aby prostě zástupce SPD byl v té volební komisi, nejlépe v každé poslední vesničce, aby prostě dohlédl na to v rámci možností, že se ty hlasy sčítají korektně, protože tam bývají ty problémy. To, co je dalším problémem, může být, tak jsou dvoudenní volby. Česká republika je poslední zemí v Evropské unii, která má dvoudenní volby. Tou předposlední byla Itálie, dneska už je to jenom poslední Česká republika. My samozřejmě chceme, aby byly volby jednodenní, právě z toho pohledu, aby právě ty volební urny nezůstávaly přes noc bez dohledu. To je rarita úplně v celé Evropě, protože, jak říkám, jsme jedinou zemí v Evropské unii, která má z těch zemí členů Evropské unii, která má dvoudenní volby, neboli urny zůstávají bez dozoru přes noc. To znamená, ta změna na ty jednodenní volby, to bychom chtěli v poslanecké sněmovně, už je návrh zákona, jenom je tam rozpor v tom, který by to měl být den, protože vládní koalice navrhuje pátek, to se nám až tak úplně nelíbí, protože při dobrém počasí samozřejmě občané chtějí odjet pryč nebo jezdí na víkendy, snižuje se volební účast. Někdo říká sobota, nicméně já mám přesně tu mapku, přesně tu analýzu, kde, jak to je v jiných evropských zemích, a v drtivé většině zemí je tím volebním dnem neděle, ale v drtivý. Teď tu tabulku nemám před sebou, ale to je třeba v 90% evropských zemí je volebním dnem neděle jako jeden den. Dále je to sobota a ten pátek je snad v jedné zemi jenom nebo ve dvou. Já nevím, kde na to vládní koalice přišla. Jo. To znamená, to je další moment. Tam, kde bych ještě měl otazník, tak případně, tak je ten software na Českém statistickém úřadu. Jo, tam taky může být otazník, ale to, co jste konkrétně jmenovali, vím, že jste to myslel úplně dobře, takže děkuju za ten dotaz. Ale je pravda, jsem říkal Vladimír Kapal, že to už se tady probíralo několikrát. Si ofotit, aby si člen volební komise ofotil pro sebe, pro kontrolu ty výposlední počty, a pak si to porovnal vlastně s těmi údaji v té volební místnosti na tom internetu, na těch stránkách, na tom www.volby.cz, což jsou stránky Českého statistického úřadu. Jasně. Tak to už ale probíhá, jako to už, o tom už se tady hovořilo několikrát. No, děje se to. Ale znova říkám, to je jenom dílčí kontrola, protože my v první řadě v takovém případě musíme obsadit všechny volební komise. A to se nám nedaří. To je 6,5 tisíc obcí. No, 6,5 tisíc, a ještě to násob těma volebníma komisema, že jo? Že v každý té dané obci jsou třeba ty volební místnosti 3 třeba, že jo? Nebo 2, 3, 4. To znamená, ale to se nedaří zase ani ostatním velkým politickým stranám, SPD patří mezi největší, je nás přes 10 tisíc, že jo, v SPD těch členů, tak to se ani těm ostatním velkým se nikomu se nedaří prostě obsadit všechny volební komise, většinou to bývá třeba z půlky nebo ze 40%. Takže to je ten úkol, který opakovaně tady vyzýváme, pojďte se hlásit do volební komisí, teďka budou ty eurovolby, právě ať to naši lidi můžou to nejvíc kontrolovat a pak si to porovnávat právě na těch stránkách toho ČSU. No, takže takhle to je, takže myslím, že jsme probrali všechny ty možnosti, všechny ty metody. No. Takže díky za snahu. Děkujeme. No. Myslím, že se to určitě dobře, ale už jsme o tom tady hovořili. Děkuju. Dobře, tak děkuju. Děkuju, tak já jdu na další dotaz. Jen co se mi to tady objeví, tak protože jsem vzal teď telefon, tak vemu další SMSku. Dobrý večer, vám oběma. Mačety, palice, nože i samopal. V Německu zuří pouliční válka alabských klanů. Takhle máme dopadnout i my. Hezký večer, děkuji za odpověď a těším se zítra na demošku se SPD a pana Okamuru. Píše Silvie z Ústí. Tak, Silvie, děkuju, taky se těším. A zítra začínáme v 15.30, připomenu, na Mírovém náměstí v centru Ústí nad Labem demonstrace proti Fialově vládě, takže se těším s vámi na osobní setkání. A je to tak, no, je to tak, prostě vymklo se to z ruky a já k tomu můžu dodat, že SPD tohle to nechce, aby to bylo v České republice. Není to ani xenofobie, ani rasismus, jak se nám tady snaží ty podporovatele nebo ty zástupci vládní pětikoalice Petra Fialy tady říct, jo, a překrucovat to. Je to prostě
normální strach o naši bezpečnost. My tady nechceme nebezpečnou zemi. Tak další dotaz. Dobrý večer, pane Okamuro. To, co říkáte, je neuvěřitelné. Vyplývá z toho, že nám teď vládnou, a to teď nemyslím urážlivě, nemocní lidé, asi psychopaté. Běžní lidé to jaksi i díky televizním nechtějí vnímat. Až jim to dojde, asi bude pozdě. Já vás budu volit, protože oceňuji váš neoddiskutovatelný přínos pro naši zemi. Ale vysvětlete prosím, jak to máte s tím manželstvím pro všechny a s paní Mašínovou. Paní Bobošíková vypustila vaším směrem trochu bulvárně jedovatý šíp, který, jak jsem zjistil, vás může zbytečně poškodit před voliči SPD. A jaký máte názor na změny v ČT? Děkuji a zdravím. Marian K. Severní Morava. No, pane Mariane, já bych byl rád, aby se všechny k televizi nemusel Tomio vyjadřovat. Může, ale zítra tady bude Petr Žantovský, který byl kandidátem do Senátu právě za SPD. To je mediální odborník. A já jsem s ním právě dohodnutý na pořadu jenom o České televizi a o změnách, které by měly nastat. Takže já si myslím, že by to bylo předčasné. Takže Tomio, ty máš stejně dost otázek tady od nás. No dobře, dobře, no tak já samozřejmě... Ale vyjádři se k tomu můžeš ne, samozřejmě. Ne, a co to bylo ohledně přesně ta Česká? No, takže paní Bubošíková vypustila... Jo, jasně. No tak ty, tak já to řeknu, ano, Vladimír tady k tomu bude mít pořád, takže vy si to řeknete... Český televizi, ano. No, já se tady tam krátce teda řeknu, tak byl zvolený nový generální ředitel České televize. Uvidíme, jak to dopadne, jestli ty změny nějaké přijdou. V každém případě u toho dosavadního Petra Dvořáka, tam jsme viděli, že žádný progres není a že to jde od 10 k 5, takže uvidíme, jaká bude změna. Jo, jako uvidíme, jestli bude změna, jaká bude změna. Co se týče, já bych si přál, protože já chci, když platí to koncesionáři, prostě voliči SPD z 10% v podstatě. No a to, že jsem 9 let nebyl pozván do Otázek Václava Moravce, přestože to platí ten pořad voliči SPD, koncesionáři, to si myslím, že normálně mediální podvod a zneužití normálně koncesionářských poplatků. Takže doufám, že se to tam narovná, aby prostě jsme dostávali rovný prostor. Další věcí je, tak uvidíme. Manželství pro všechny. Manželství, to jsem vůbec nepochopil, jako o co jde. Já taky ne, já ty pořady paní Bobošky neseduju, ale jaký máte... My máme konzistentní stanovisko. Konzistentní stanovisko, jste proti manželství. My máme konzistentní stanovisko, já vůbec nevím, to jsem vůbec nepochopil, ale to nevadí, já to vysvětlím. Náš postoj, ten říkám neustále, manželství je svazek muže a ženy. Já vůbec nevím, v čem měla být ta výtka. Když se hlasovalo o tom ve sněmovně, ono jsem se ještě nehlasoval. Nehlasovalo. Ne. Tak já nevím, co paní Bobošíková říkala. No, o tom se nehlasovalo a je tam ten zákon, je tam v prvním čtení a o tom se bude hlasovat tím pádem v tom třetím čtení, ale stanovisko SPD jasně. My podporujeme registrované partnerství, nemáme problém s tím, aby se rozšířilo pro ty homosexuální páry, teda, že jo, aby se rozšířilo registrované partnerství třeba o nějaké jejich potřeby další, nevím, o čem to mluví, třeba o nějakém dědictví, to nemyslím pejorativně, že jim něco nevyhovuje a takhle, já jsem pro tu diskuzi, ale prostě manželství je svazek muže a ženy, my to máme jasné a ostatně ono je to slovo manžel, je tuším ze staroslovenštiny a znamená to muž a žena, tak já si myslím, že to je úplně ten význam jasný. A co týče té další otázky, to bylo ohledně vyznamenání. Já jsem vždycky říkal, že já bych bratrů Mašínům bych vyznamenání nikdy nedal a je to prostě stanovisko SPD. To je úplně konzistentní. Co týče paní Mašínové, upřímně řečeno, já nejsem historik, neznám to. U nás měl ty stanoviska, připravoval kolega poslanec k tomuhle tomu a my jsme hlasovali proti stanovisek, bylo tam 151 návrhů s tím, že doufám, že tam nebyly nějaké zásadní pochybení. Tam byli, tak samozřejmě se na to musíme podívat a takže musíme si to nechat vysvětlit, že ty stanoviska připravil jeden z našich poslanců. Já jsem tam už něco slyšel, nějakou výtku na něco a je ta pravda, že já si opravdu ke 151 návrhu mi znamenání stanoviska nepřipravuju. Jo, takže to já se na to samozřejmě zeptám, jestli tam nějaké pochybení tam nebo jestli tam něco špatně. Paní Bubušíková řekla, že se byli pro vyznamenání paní Mašínové státním vyznamenáním. No a paní Mašínová něco udělala? Paní Mašínová byla sestrou. Já vím, ale jako udělala něco, ona jako fyzicky, kromě toho, že byla sestrou?
Já nevím o tom nic. Já právě jsem měl informaci, že ne. Tak právě proto nevím, proč by měla být vyznamenána. Ne, ne, jako takhle, že nedělala žádnou, já jsem měl dojem, že někdo mi vytýká, že něco dělala protistátního ne, nebo něco ne, špatného. Ne, ale ona taky nedělala nic v odboji, jako jo. No takhle, my jsme to ale nenavrhovali, že má být vyznamenána. My jsme to nenavrhli. Ona nedělala nic, ona to jenom odnesla, taky, jo, za ty svý bratry to, co udělali. No, takže samozřejmě já se zeptám, já to neznám dopodrobná, já nejsem historik, ale jsem aspoň rád, že teda se nehlasovalo pro někoho, kdo dělal něco špatného, ale jestli nedělal nic, tak nevím, proč ji navrhuje na vyznamenání. A to na rovinu. My jsme to nenavrhovali. SPD to nenavrhovalo. Jo, takhle, no my jsme nic takového nenavrhli. Takže já nevím, o čem mluvila paní Mašínová. My jsme žádné vyznamenání paní Mašínové nenavrhovali. Takže no a vyznamenání bratrů Mašínů, to my nepodporujeme. Znova říkám. Samozřejmě. No, takže. Protože to byly prostí vrahové. No, no ale jestli tam bylo nějaké hlasování, které zbuzuje otázky, tak já se na to můžu zeptat, ale já jsem samozřejmě žádný tyhle ty hlasování, jsem teda, to jsem neměl na starosti. Dobrý večer, pane Okamuro. Co říkáte na zprávu ze Švýcarska, ve které se píše, že si ve Švýcarsku došlápli na ukrajinské uprchlíky vlastníky auta? Buď to prodají svá drahá auta, a nebo ať si nechodí pro dávky. Ty jsou ve Švýcarsku určený nemajetným lidem. Privilegovaná společnost ukrajinských uprchlíků, kteří mají majetek a ještě si chodí pro dávky, budila nevolí mezi švýcarskými občany. Děkuji za odpověď, Tomáš z Vysočiny. Tomáši, děkuji za ten dotaz. Tak ostatně vzpomeňte, jestli jste to někdo z vás někde zaregistrovali. Já jsem už o tom médiích mluvil před rokem, že tady jezdí Ukrajinci v drahých autech a že vůbec nechápu, proč mají nárok na nějaké dávky a podobně. A vyzýval jsem ministra vnitra Víta Rakušana, premiéra Fialu, aby samozřejmě těm, co mají takovéhle prostě, prokazatelně mají prostě takováto auta, takhle a tady se nic nedokládalo. Dalo by se říct luxusní auta. No luxusní, to jsou mnoha milionová auta, teď jsem to tady viděl na ulici mnohokrát. Jsou auta, na který průměrný český občan vůbec nemá. Tak já jsem je opakovaně vyzýval vládní představitele, aby takovým lidem prostě ty dávky nedávali, aby to zadresnili. No a Fialová se na to úplně vykašla. Nezadresnila nic a zbytečně se tady vyhodili prostě miliardy z naší daní na úkor českých občanů. Zároveň jsem také říkal ještě jeden svůj návrh a v loni v této souvislosti, aby ten, kdo má poznávací značku například ze západní Ukrajiny, to zná Užgorod a podobně, tak aby vůbec neměl nárok tady na nějaký azyl, kdy tam válka není vůbec. Není tam vůbec žádná válka, normálně tam životy běží. Ukrajina je země 9x větší než Česká republika, jenom abyste věděli. Je větší než Francie. Ano, ano, no takže to je opravdu velká země. No a i toto jsem navrhoval, kdo má prostě poznávací značku auta například, nebo v pase má prostě, že je ze západní Ukrajiny, tak není podle mě důvod, aby... Válečným uprchlíkem. No vůbec není ten důvod a vůbec není důvod, aby tady byl nějakým uprchlíkem nebo nějakým prostě migrantem. Oni ti mládenci, Tomio. Oni ten no ale Fialová vláda na to... Ta aby ne. Nemuseli narukovat. No jasně, ale ta... Takže to platí, platí no. Dolarech, aby je jakoby pustili no. Vůbec ven. No ale Fialová vláda, to je prostě, já se ani nedivím, že ji přezdívají občané ukrajinská vláda, já myslím, že to sedí a Fialovi říkají ukrajinský premiér, protože těm je to jedno, prostě sem nalifrovali prostě hlava nehlava lidi, kteří vůbec neměli podle mého názoru nárok, aby tady získávali nějaký status uprchlíka. Jenom pro vaši informaci, podle oficiálních statistik je dneska, podle oficiálních policejních statistik, je dneska v České republice registrováno více než 1 milion cizích státních příslušníků. To znamená, každý desátý člověk, což je v České republice, už je dneska cizinec. Jo, a velká koncentrace je samozřejmě v Praze, protože oni jdou na ty nejlukrativnější místa samozřejmě. Takže já se vůbec nedivím, že v české společnosti vzniká pnutí, že se řada občanů cítí prostě už ne ani jako v České republice a cítí se ohroženi a já s nimi souhlasím s těmi občany. Já s nimi souhlasím a říkám to od začátku to říkám, jakože tohle to hrozí a jaký bude výsledek konání Fialovy vlády. Budou ještě osočovat naše občany, že straší, že jsou xenofobové a nevím, všechno možný, místo aby prostě uznali, že to přepískli a že by měli jít prostě pryč, protože ničí Českou republiku, ta vláda. Tak máme tady další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, tady je posluchač Miloš. Já bych předně chtěl pozdravit pana Okamuru i vás, pane Kapale, a poděkovat za dnešní zajímavý pořad.
A chci se zeptat pana Okamury na trochu jiné téma, a to na datové schránky. Protože řada lidí je prostě do letošního roku vlastně používala dobrovolně, ale potom prostě ty datové schránky byly zřízeny povinně prostě mnoha lidem a týká se to samozřejmě i řady starších lidí, kteří třeba při penzi měli nějaký drobný podnikání, živnosti a tak dále. A v podstatě vzhledem k tomu, že by museli přejít na ty datové schránky, tak ty to podnikání prostě raději to ukončili. Chci se zeptat, co si prostě pan Okamura myslí o tady tom direktivním přístupu nuceného vnucení těch datových schránek, zejména právě těm starším lidem, a zda třeba ví z nějakých těch kuloárů v rámci sněmovny, jestli se třeba připravuje nějaká změna v tomhle směru. Tak. To je všechno. Děkuju, poslouchejte odpověď rádiu. Tak, děkuju za ten velmi praktický dotaz. Samozřejmě, že o tom přehled mám a hned vám odpovím, nepotřebuji k tomu ani podklady. Mimochodem, už toto téma jsme probírali asi před 3 měsícema tady ve Svobodném rádiu, když to bylo ta úplná aktualita. Ano, tak na úvod, aby bylo jasno. Hnutí SPD poslanci hlasovali proti tomu povinnému řízení datových schránek pro živnostníky. My jsme byli proti. Fialova vládní koalice nás přehlasovala. Fialova vládní pětikoalice poškodila doslova 100 tisíce živnostníků. Škoda, že to číslo teď nemám u sebe, ale je to ve 100 tisících živnostníků. Je poškodila tím, že vlastně a ohrozila je, a já vám řeknu proč ještě, protože jim uložila povinnost řízení datových schránek, přestože řada z těchto lidí, přesně jak tady pan posluchač říkal, má to třeba, má ten živnostnický list velmi okrajově, třeba ho ani nepoužívá. O co tady jde? Že řada občanů se ani nedozvěděla o detailech, co vlastně to rozhodnutí vlády, jak si to prohlasilo, jestli o mě způsobí. Tam totiž platí u těch datových schránek, jak víte, taková ta fikce souhlasu a fikce doručení, že jo. To znamená, že hrozí samozřejmě těm lidem, kteří si třeba nesprovoznili tu datovou schránku a nezrušili si živnostenské podnikání, a přesně o tom tady pan posluchač velmi správně hovořil, co bývá to i často, třeba starší generace má živnostenský list, ani nejsou prostě familiární s internetem, s počítačem, ani třeba nezaregistrovali tyhle ty detailnější informace, tak oni si neřídí datovou schránku. A samozřejmě teď do té datové schránky třeba nebo nějaké je oznámení fikce souhlasu, fikce doručení. A v podstatě hrozí mi třeba v podstatě exekuční příkaz, jo, protože tam ta fikce je, tam jsou nějaké dvě fáze, teď to nevím z hlavy, jednou je to snad do 10 dnů, jednou do 14 dnů, když si nevyzvednete nějaké oznámení. No a tady to není vlastně kam doručit, že jo, ani, ale ta povinnost tady je, takže se ty občané můžou dostat i do velkých problémů, jo. To znamená, skutečně doporučuji, buď si teda zrušit ten živnostenský list, nebo si řídit tu schránku, protože Fialova vláda skutečně ohrozila 100 tisíce živnostníků, kteří se nepřihlásili. My jsme tu statistiku měli asi 2 měsíce zpátky. A skutečně se 100 tisíce lidí si tu datovou schránku nezřídilo, těch, co měli povinnost si řídit. Jo. Takže to je jako průšvih. Jo. Já jsem někde četl hned už tehdy, že zrušil živnost takový ty drobní řemeslníci na 60 tisíc firmiček a živnostenských listů se zrušilo kvůli datovým schránkám. Ano, zrušili, ale těch živnostenských listů je tady to asi milion. Ano, ale mnozí to ani nevědí. Přesně, jako nevědí, hlavně nevědí, co za to hrozí. No, jo. Takže znovu říkám, SPD bylo proti tomu povinnému řízení těch datových schránek, že jsme věděli, že je to úplně zbytečná věc, že to prostě poškodí ty drobný živnostníky. Dochází na naše slova, no a žádná novela se v tomto ledu nechystá ve sněmovně, musím říct, jo, protože vládní koalice má prostě většinu, prohlasovali si to v podstatě před pár měsícema, no takže tu novelu by musela přichystat vláda, protože to vyznamená, aby to prošlo vůbec, že jo. My sice nachystat můžeme, ale neprojde to, když sama vláda si to 108 prostě 108 hlasy prohlasovala před pár měsíci, takže to je samozřejmě problém. A navíc jsem četl vyjádření těch lidí a můžu potvrdit z vlastní zkušenosti, protože my jako spolek už od roku 2015 musíme mít zapsaný spolek, musíme mít datovou schránku, takže ta datová schránka je jenom šmírovací.
Protože kdybyste věřili, když se tam podíváme, tak my tam máme návštěvy berňáků, máme tam návštěvy policie, máme tam návštěvy kriminální policie. Tak strašný. Jo, protože to se tam objevuje, tam chodí. Do té vaší datové schránky totiž může jít kdokoliv ze státních úředníků. A právě proto byl proti tomu takový odpor. Ale jak říkáme, my ji musíme mít, když chceme dělat rádio. A je to příšerné, když si vezmete, když jsme se na to koukali, kolikrát se dívají, šmírují, co vlastně my se tam korespondujeme. No, je to tak. No. Tak, jdeme dál. Je to svinstvo. Dobrý večer, vážení pánové. Co říká pan Okamura na to, že paní slovenská prezidentka Čaputová už nechce příští rok znova kandidovat? Dneska to bylo na mainstreamových webech. Tak já upřímně, já neznám ty důvody, protože já nestíhám sledovat zahraniční politickou scénu. Já mám tolik práce, to mě známo, že chodím spát ve 2-3 v noci ráno, pak stávám. Já mám tolik práce tady v Čechách prostě s tím prosazováním našeho programu a s tou politickou prací, že musím říct, že takhle detailně to nejsem schopný sledovat. A dneska jsem byl prostě na konferenci, kde byl právě ohledně té smlouvy ČR USA o přítomnosti amerických vojáků, o tom zvýšení těch výdajů na zbrojení na 2% HDP, vystupoval tam prezident Pavel přede mnou, vystupoval jsem já, ministr Jurečka, ministr Rakušan tam byl a další, takže záno tam byl pan Havlíček, takže prostě pak jsem měl tu petici, projednání petice na petičním výboru proti té přítomnosti vojsku USA, o tom jsme mluvili, takže já jsem vůbec nebyl v podstatě na internetu dneska, protože to mám jedno za druhým, takže se na internet dostanu až zítra ráno, protože tady skončím, že jo, ještě máme nějaký jednání spolu tady, že jo, probírám vždycky po vysílání, ještě tady s kolegy ze Svobodného rádia ještě tu aktuální politickou situaci, takže já se omlouvám, já to nejsem schopný vůbec vlastně reagovat, nevím ty důvody, proč. Ona totiž to mi o paní Čaputová. No asi viděla, že už to má šanci, no. Ne, prohlásila, nebo nevím. Že je unavená z toho, že má tolik práce, že je unavená a že nemá ambice na to být znova prezidentkou. Ovšem, podle našich slovenských přátel a hostí Svobodného rádia, teda jsem se ptal, tak ona to prohlášení vyjádřila poté, co zjistila, že má minimální podporu veřejnosti. No tady to říkám, no. No, takže ona zjistila přesně to, co si odhadnu dobře. Ona zřejmě zjistila, že by nebyla zvolená. Asi no, ty to nemůže mít jiný důvod. Tak jo. Proto tohle to ohlásila. Je to znouzecnost, anebo kyselý hrozny. A jinak už tady u mě posledně, já jsem už mu volal a ještě mi to nevzal, budu to znova zkoušet na příští týden, bude znova kandidovat pan Štefan Harabín a už mi to tady přiznal veřejně v rádiu, takže věřím, že ho telefonicky doženu, aby tady zase vystoupil a bavili bychom se zase i o té paní Čaputové. Ano. Tak, vemu další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady posluchačka Věra. Severní Čechy, Ústí nad Labem, velice vás zdravím. Ano. Zdravím vaše hosta, dobrý den, dobrý večer, pane předsedo. Velmi vás zdravím, tady posluchačka, vaše členka, která to vás se spíš pozdraví. To jsou hrozný zvuky do toho. Vůbec nedokážu do toho mluvit. Já jsem přišla teďka k rádiu, takže ani nevím, co byla pomalu ta diskuze. Ale ráda vás zítra uvidím na Mírovém náměstí, předpokládám, v Ústí nad Labem. Ano, v 15.30. 15.30. Budu se na to moc těšit a moc ráda bych s váma hovořila. Tak já se těším na setkání s vámi, se všemi. Samozřejmě jenom prosím, no tam bude asi poměrně dost lidí, takže asi toho času tam bude minimum, ale proč na těch akcích to probíhá, takže v podstatě až stovky lidí chtějí jakoby se mnou hovořit, pro mě je to samozřejmě ctí a moc na to těším, ale ten časový prostor bude asi velmi... Slíbit se to nemůže. No, přes veškerou moji snahu, aby se dostalo na všechny, tak samozřejmě na to, protože já bych si rád se všemi podal ruku, jako mnoho občanů se chce fotit, což určitě rád, jo, tak aby se dostalo na každého, tak se na vás moc na všechny těším, přijďte, rád si se všemi podám ruku, se všemi prohodím.
pár slov, takže přijďte. Jenom předem říkám, že na nějakou další diskuzi asi nebude prostor vzhledem k tomu, že je tam mnoho dalších občanů. Jo, ale moc se těším a přijďte. Těšíme, jak co by ze SPD, no. Určitě, dobře, určitě. Tak jo, přijďte, díky, přijďte, podáme si ruku a moc se na vás těším, jo? Přijďte, přijďte. Dobře, dobře. Děkuju. Taky, taky, děkuju. Tak já jdu dál, protože těch dotazů je hodně. Dobrý večer, zdravím Svobodné rádio a chtěl bych se zeptat na video, kde se pana Okamury, kdo si zeptal na krajská referenda. Mm-hmm. Pan Okamura se tam trochu ztrapnil, když tvrdil, že jeho cesta, kterou razí několik volebních období, je rychlejší než cesta, kterou zatím nikdo neskusil. Děkuji, Pavel z Jihlavy. No, tak já jsem se nestrapnil určitě a stojím si přesně za svým vyjádřením, protože sbírat podpisy pod krajská referenda ve všech možných krajích je bezesporu delší cestou, protože na základě toho vy vlastně dojdete potom do sněmovny, kde by mělo právě dojít k té diskuzi nad tím referendem. Takže rychlejší je, my už jsme ten zákon o tom referendu podali do sněmovny a samozřejmě problém je v tom, že vládní pětikoalice žádné referendum nechce, ty mají 108 a hnutí ANO nechce zase referendum, kde by šlo hlasovat o vystoupení z EU, o té smlouvě o přítomnosti amerických vojáků v ČR, o NATO, o členství NATO, protože hnutí ANO nechce hlasovat o žádných mezinárodních smlouvách. To znamená, já tu vaši cestu nějak nerozporuju, já podporuji referenda i krajská, jo, takže do toho a já vám moc držím palce, takže nevím, proč hovoříte o nějakém srapňování. Já myslím, že tady nejsme. To je přesně ono, jo. Když prostě tady zbytečně jsou nějaké zbytečně pejorativní výrazy na naší scéně, kde bychom měli táhnout za jeden pro vás, protože náš přeci nepřítel, politický nepřítel je vládní pětikoalice. To znamená, já jsem jenom řekl jednu věc, že tou rychlejší cestou je, jak k tomu můžeme dojít, je naopak podpořit ten zákon o referendu SPD, který už tam leží v té sněmovně. Argument těch zastánců krajských referend, a já jsem s nimi přeci hovořil na petičním výboru, a já myslím, že to bylo hrozně fajn, a tu aktivitu já určitě podporuju, jo, takže vůbec nevím, proč mluvíte o strapňování, tak jestli chcete útočit na toho, kdo jako jediný léta prosazuje referendum, já myslím, že je to zbytečný úplně. A já jsem jediný, co jsem řekl, je, že to podporuju, že tou rychlejší cestou je už přímo do toho parlamentu dojít, protože my tam jsme. Ano, tam to sice vázne, ale já jsem zároveň řekl to B, že i když si se sbíráte postupně těma formou krajský referent a přijde do té sněmovny, tak ta situace ve sněmovně je taková, že tu vládní pětikoalici a hnutí ANO nikdo nepřinutí k tomu, aby to referendum reálně si prohlasovali. Nepřinutíte prostě. Ne. Prostě nepřinutíte. To znamená, proto jsem to říkal, tak prosím řekněte i B, co jsem tam opravdu skutečně řekl. To je pravda. Protože bez těchto, to je ústavní změna, chci říct. Jo? To znamená, vy potřebujete 120 hlasů poslanců. Tak mi řekněte, jak na základě krajský referend přemluvíte těch 120 poslanců, aby proto zvili hlas, když jediný, který chtějí kompletní referendum, je SPD a hlavně pětikoalice se 108 poslanci ho nechce. Takže to je jediné, co jsem řekl. Jo, budeme bojovat dál za to. Je potřeba ve volbách získat silnější mandát. Jo, a to je jediné, co jsem řekl. Tak a je to pravda, je to prostě tak. Takže klidně tu aktivitu dělejte, jakékoliv referendum je dobré. Já to samozřejmě podporuju. Jediné, co jsem řekl, že rychlejší je to, když se zaměříme už na tu sněmovnu, kde už jsme a kde už to máme podaný, ale je to prostě vaše cesta, já ji nijak nerozporuju. A běžte do toho, já vám samozřejmě držím palce a rozhodně nejsem proti. Tak v tom jsem, s Tomem líčíme, protože já jsem proti krajským referendum a vysvětlím proč. Ne, to nebyl můj nápad, to je iniciativa já za krajská referenda. Já vím, že nejsiš proti tomu. To je ten pan Bílý, jo, ale ty krajská referenda jsou na krajská témata, ale ono snad žádný ještě nebylo realizovaný v Čechách. Ne, jedná o jinou věc. Aha. Podle ústavy, podle zákona, může znění zákona podávat i krajská rada. To je pravda, ano, to je pravda. A tam jsou i zákony z krajů. Zákony, tohleto prosazují ty krajská referenda o zákonech, mm-hmm. profarují ty marginální politické strany, mm-hmm. které si to vzali jako téma. No. Jenomže, ono by to, zase, jak jste to rád říkáš, musíme říct to B, tady budou lidi iniciativní, budou dělat referenda, budou chtít, aby ta krajská ta krajda dala návrh zákona třeba, já nevím, o tom, že
se zruší Lipská burza, vymyslím si teďka. Jenomže se podívejte na složení krajů. Přesně. Složení krajských hejtmanů. Vždyť to, co tam ty marginální politické strany tohle navrhují, tak je jenom obcházení politických stran ve sněmovně. To je přihřejvání si vlastní políčišky. Jinak to nemá smysl, pro Boha. Já se politikou zabývám velmi podrobně hrozně dlouho a ještě ani jednou, jedinkrát sněmovna neodhlasovala zákon, který by navrhla krajská rada nějakého města, a za celou tu dobu, co je Česká republika, jich tam bylo asi 5. Jenom 5. A stejně neprošly. Proto já nepodporuji systém ovlivňování politiky přes krajská referenda, protože to je zbytečně vynaložená energie těch lidí. A proto tvrdím, že tu energii by všechny ty malé strany měly vyvíjet před volbami, zaházet ti vedoucí jejich ega a volit jednu stranu. Doprči se v Německu to dokázali. No tak. V Německu Pegida, která byla velmi silná, tak viděla, že by se tříštil s AfD tehdy před volbami, tak se normálně teda řekla volte AFD, nemá cenu zčistit strany. A podívejte, kolik my jsme tady měli do voleb stran. 22. 1 170 000 hlasů propadlo. No, to byla škoda. No. Proto se 43% poprvé v historii České republiky vládne koalice, která dohromady nedala 50%. Je to tak? Tak já to teda děkuju, Vladimíre, já to teda taky ještě teda dovysvětlím. Ano, ty jsi to řekl velmi, velmi si ten systém řekl v té úvodní odpovědi, si ho řekl, jak to je. Takže proč, v čem je problém s tím návrhem na ty krajské referenda? Protože já znova říkám, já rozhodně nikomu ničem přeci nebráním, nemůžu nikomu bránit, že já jsem pro občanské iniciativy, pro přímou demokracii, ale takže vy uděláte, když si teda jako vysvětlím ten návrh na ty krajské referenda, tak jak ta iniciativa pro ty krajské referenda to myslí, uděláte na nějaký toto závažný téma, třeba alá přítomnost amerických vojsk v České republice, sezbíráte si teda hlasy na to, na krajské referendum, to krajské referendum bude třeba závazný pro to vedení kraje, aby navrhli takový zákon. Odmyslím se, že teda v těch krajích vládnou strany vládní pětikoalice s ANEM, kteří jsou proti referendu o mezinárodních smlouvách, ale dobře, řekněme si, že je to třeba závazný referendum, že to bude, a oni teda ten zákon, co vytvoří ten kraj, pošlou do sněmovny. Ale tu sněmovnu nikdo, ta nemá povinnost, přestože to referendum bylo pro kraj závazný, tak už není závazný pro sněmovnu. No, oni tam ten zákon jako rozumíte. A nemusí prohlasovat, o tom to jde. Přesně, oni ho ani nemusí dát na program schůze. A to jsem se snažil vysvětlit těm zástupcům těmto iniciativy, to je myslím ten pan Bílý, a snažil jsem se jim vysvětlit, že i když to referendum bude třeba závazný pro ten kraj, pro to vedení kraje, pro to krajské zastupitelstvo, tak v okamžiku, kdy ten kraj by, i kdyby hypoteticky vzal, že vytvoříte na ten zákon v souladu s tím referendem a pošlou ho do sněmovny, tak ta sněmovna nemá povinnost a není to krajské referendum pro ní závazné, aby to ty strany vládní koalice, které tam mají většinu, museli projednat a bylo to závazný pro tu sněmovnu a pro tu vládu. To jsem se snažil vysvětlit, takže nevím, kdo se tady ztrapnil, když jsem řekl pravdu. Jako jo. Proto jsem říkal, že je rychlejší a lepší, když ten zákon o referendu a na ty téma ta už ze strany SPD tady je ve sněmovně a pojďme společně, abych to uzavřel, spojit síly, pojďme společně podpořit ten zákon SPD a SPD v tom, že my v té sněmovně jsme, a pojďte společně vyvinout tlak, aby tenhle ten zákon o referendu, který už tam je a kde se dá skutečně hlasovat o všech těch tématech, o který jde i ty iniciativy za ty krajská referenda, tak už to jde a pojďme přeskočit na ten mezičlánek. Jsem říkal, když stejně ta sněmovna nemá tu povinnost a není to závazné, to kraj, ten výsledek krajského referenda pro tu sněmovnu. Takže já jsem měl pravdu samozřejmě, ale
asi prostě je to možná pro někoho, je to třeba jako, že to třeba úplně nepochopil, ale to nevadí, vysvětlil jsem to znova a doufám, že to je jasné. Takže pojďme spojit síly, pojďme táhnout za jeden problém. Ještě jeden malý dodatek. Návrh změny zákona nebo jakýkoliv zákon podaný krajskou radou a hejtmanem má stejnou ve sněmovně váhu jako zákon podaný některou sněmovní stranou. Je to tak. To znamená, že se koalice ze 108 dohodne, že to nezařadí. Tak se to nezařadí. Tak se to nezařadí. Přesně, přesně. A proto já jsem proti zbytečné práci. Takhle jsem to myslel. No, tak je to každá samozřejmě iniciativa občanská, já ji mám rád a já to podporuji, ale znova tady říkám z praktického hlediska, že se po velmi pracné práci té iniciativy, kdy bude sbírat petice pod krajské referendum, pak to proběhne za x měsíců třeba na kraji, v krajském zastupitelstvu, v radě, třeba se to přijme, tak se ve finále dostanete do bodu, kde už SPD je. Jo, jako proto říkám, že je lepší podpořit to SPD, takže je to prostě tak, je to pravda, možná to moje vyjádření někdo u člověka sestřihl, nebo ho okomentoval schválně tendenčně, protože se to někomu nehodilo, to je mi to, tak to mě mrzí, ale je to tak, jak říkám přesně. Je to bohužel je to tak a já bych si přál, aby tady byl zákon o referendu. Já bych si přál, jsem to já a SPD, kdo prosazuje závazné referendum. Jsme jedinou stranou, která prosazuje závazné referendum dokonce. To jsem tady zapomněl zdůraznit ještě. Takže jsme na jedné lodi v tomhle tom a pojďme zatáhnout za jeden pro vás a pojďme to urychlit a samozřejmě důležitý budou ty volby. Další dotaz. Dobrý večer, pane Kapala Okamura. Bude mít SPD nějakou akci v Jihočeském kraji? Ano. Moc krát vám děkuji za to, co pro nás vlastně se děláte. S pozdravem, Václav Polák z Vodňan. Určitě probíhají v Jihočeském kraji, jsou plánované besedy s našimi poslanci, ale teď to takhle úplně rychle nenajdu, tak to bude, no, já tady nechci zdržovat samozřejmě vysílání, protože my těch besed děláme několik desítek. Máte to určitě na svém mám, stránka. Je to na mých sítích, ale i na našem webu, ale těch akcí my děláme tolik, že on se to těžko hledá. Právě proto teďka mi velmi dobrý měl nápad jeden občan a teďka na tom budeme pracovat, aby jsme přehledně na web dali seznam, jakoby kalendář všech našich besed a akcí. Takže za ten výborný nápad děkuju. A já teďka to tady rychle hledám nějakou besedu v Jihočeském kraji, ale prostě to je tolik, že já to prostě těch našich besed po republice, že já to i teďka prostě nenajdu. Ale v každém případě, jestli všechno dobře dopadne, tak chystáme v září demonstraci v Jihočeském kraji. Rádi bychom ji udělali v Českých Budějovicích právě proti Fialově vládě, kde budeme, jo, tady vidím, 15. června čtvrtek, ale to už je včera, že jo? Jo, tak to už proběhlo, to byla beseda. Jo, to byla Světlá nad Sázavou, tak to je kraj Vysočina. No, prostě, já to tady teďka nejdu, protože těch besed je tak, tolik, já to prostě... Prosím, podívejte se na stránky. No, ale jo, tady, 19. června v pondělí. To je včera. 19. června je taky, aha, ráno, tak, je 20. tak to bylo v táboře beseda SPD. No tak potom ještě mám tady v Jindřichově Hradci je úterý 20. června. To bylo dneska. Jo, tak to bylo 17 hodin, byla beseda, byl tam Ivan David, Radek Koten tam byli, naše poslankyně Iveta Štefanová byli dneska v 17 hodin v Jindřichově Hradci. No tak vidíte, v Jihočeském kraji ty besedy probíhají, tak byl tábor, Jindřichův Hradec byl, tak dále, tak... Nebyli ovšem ve Vodňanech. No, tak to se omlouvám, že jsem to teda ten dotaz přišel až teď, ale vidíte, že aktivní jsme, že setkání s občany tam jsou a v září bychom rádi udělali demonstraci proti Fialově vládě v Českých Budějovicích, ale termín teda teďka ještě nemám, takže prosím sledujím té sociální sítě a zase, když vystoupím na svobodném rádiu, tak určitě o tom budeme hovořit, takže... A to ještě vystoupíš do té doby. No, takže děkuju moc a těšíme se na vás. Čas takovou SMS. Dobrý večer, mě to teda taky samotného zajímá, tahle SMS-ka. Odpověď na ní. Dobrý večer, chtěl bych se zeptat Tomia na to, jestli se s někým z těchto lidí v poslanecké sněmovně, teda z pětikolky, dá někde bokem normálně mluvit, nebo jsou skutečně tak arrogantní a zabednění ve svém světě? Fiala, Rakušan, Válek, Pekarová, Bartoš, děkuji a zdravím Honza z Týnu nad Vltavou. Tak já myslím, že je to hodně těžké. To mě zajímá. Tak. Těžko. Je to velmi náročný, jo. Jo, je to velmi náročný.
Musím říct, že ten, kdo se baví jakoby nehledě na to, kdo je z opozice a z koalice, tak jedno by jenom bych řekl, což vás asi mnohý překvapí, ale je to tak. Ten se vždycky bavil prostě normálně s opozicí, tak je Pavel Blažek například. To je dneska ministr spravedlnosti. Ano. Přestože já jako nevím, co přesně dělá jakoby v tom vnitrostranickém životě, protože slyším vždycky různé kauzabity a nevím, nějaké přezdívky jeho. Pablo. No, ale to, jako ten dotaz teďka zněl, já jako do toho nevidím, jo, protože, ale jestli se ptáte, kdo z nich, s kým je možné jakoby normálním způsobem hovoří s tím, že hovoří i normálně slušně jakoby s opozicí a s námi, tak je to například ten Pavel Blažek, respektive jiný příklad mi ani nenapadá. Musím kterého říct. Chtějí Piráti odvolat? No, takže já jako nikoho neobhajuju, nevím, jako co se děje v Brně a co se děje v Brněnské věci, nevím, já ty informace nemám. Ale ten váš dotaz byl, kdo z nich se baví normálně s opozicí a dají se s ním probrat nějaká témata politická. A jakoby musím říct, že ani když nějaká debata proběhla, tak nikdy nebyl osobní a neměl tendenci za každou cenu nás podrazit, tak to je třeba ten Pavel. To mi asi jedno jediný jméno řeknu, a to je ten Pavel Blažek. Takže nevím, je to málo. Takže nevím, já ho nějak, já jsem s ním nikdy ve dvojici na pivu nebyl ani nic, ale takhle to je, a takže nevím, ale jo, to není ani o souhlasu s politickým názorem, není ničím, protože každý hájí svoje strany a tohle, takže asi takhle, no, tak kdo další, tak jinak třeba v tom petičním výboru, co mám, tak tam je složení většina z vládní koalice, tak tom taky vycházíme dobře, ale to je v rámci těch věcí, prostě v rámci petičního výboru, no. Tak já tady mám i poslední SMS-ku, podívám se, jestli je úterý 20. Ano, tady. A ještě jeden poznatek. Až bude naše vláda národní katastrofy chtít posílat naše vojáky na Ukrajinu, ať se jdou podívat k nám do vesnice, do hospody. Půlka osazenstva Ukrajinci. Takže naši vojáci tam půjdou umírat jen proto, aby jejich chlapi mohli v klidu u nás chlastat vodku. No, tohle to je, opravdu neuvěřitelná situace a píše mi to spoustu občanů a samozřejmě je to tak. Tak na jednu stranu prostě my tam posíláme, nebo Fialova vláda tam posílá zbraně přes 40 miliard, poslali desítky miliard, to prostě stojí ta podpora Ukrajincům. Na druhé straně tady český lidé jsou prokazatelně evidentně, jsou tady prostě mladí bojeschopní muži, kteří nejdou hájit prostě svoji zemi, takže to je samozřejmě, to je prostě nesoulad úplně jasný a je to výsledek prostě vlády, Fialové vládní pětikoalice a ta vláda prostě musí mít všechno pro to, aby jsme ji ve oblách ukončili. Nebo nejlépe i dříve, teda musím říct. Tak, vážení přátelé, náš čas uplynul, máme po 22. hodině, tak já děkuju v první řadě Tomiovi, že jsi si na nás udělal čas. Ne, já děkuju za pozvání, děkuju všem posluchačům, že s námi vydrželi naopak. Omlouvám se těm, na které se nedostalo, ale jako obvykle toho je moc. No a já jenom připomenu, že zítra budou mít právě možnost se ptát odborníka na Českou televizi a vůbec mediálního odborníka Petra Žantovského. A dopředu upozorňuji, je po velmi těžké operaci z páteře a přesto z toho lůžka, kde je, tak se uvolil, že s námi pohovoří. Tak pokud to nebude technicky tak dobré, tak to buď bude volat po telefonu, tak mu to promiňte a mě taky. Protože já jsem se domníval, že je velmi důležité se bavit o tom, co nás čeká za nového ředitele generálního pana, myslím, že se jmenuje Souček. Honza Souček, no. Takže on totiž mezi náma, to je úplně poslední informace, kterou se budu ptát pana Žantovského, řekl, že by chtěl být otevřenější a že by chtěl dávat televizi prostor i takzvaným konspirátorům. Tak jsem zvědavý, jestli konspirátor Okamura, který není konspirátor, jestli bude nikdy. No tak hlavně by se mělo vysvětlit, co tím slovem vlastně myslíš. Přesně jo. Přesně tak. A v každém případě prosím, pozdravuj ode mě Petra, přeju hodně zdraví, že já jsem nevěděl o té operaci, hodně zdraví. Vážná operace. Hodně zdraví, jo, a přeju ještě, ať se mu prostě daří. Tak. Takže to bylo od nás všechno, to mi ho díky, že děkuju a dobrou noc. Děkuju, dobrou noc a se daří.